chuť, pokud právě objedváte. Halo. Volají mu lidi a ptají se ho na věci. Volá nám pan Váňa z Brna. Halo, ano, kde je tam? <laughs> Halo, dovolali jste se do Koulího podcastu, kdo je tam? Radar a Lucie. Koulí podcast, volejte trenérovi. Ahojte, posloucháte Koulí podcast, s vámi Lucie a Radar. Ahoj. Dneska budeme volat trenérovi. Ještě než se ale mrkneme, co zajímá pana Váňu z Brna, tak bych se vám chtěla za prvý omluvit a z druhých vás poučit, abyste se poučili z výhody štěstí. Já, tak to je krásný, jakože zároveň jako poučit omluvou. No, já jsem jako takový pionýr slepých uliček, a teď jsem přišla na to, že vyhekovat léto tím, že si doma pustíte větrák na plný koule a budete u toho spát. Těmo, to je největší bolest. Není cesta. Pustit si větrák na plný koule. Dobře. Dobře, tak prosím vás to neděláte, ani si ho na a se ho nepouštějte na žádný koule a nepouštějte se hlavně když se... Nepouštějte se ty větráky, možná, možná, možná se i nepouštějte tohle podcast, protože ta úroveň je teďka zase hodně vysoko. Tak a co, co jsi chtěl říct? <laughs> ale to bylo hrozně nejapný. Ještě já bych ještě teda poděkovala na začátku, když už jsem se omluvila. <laughs> takže <laughs> tak máme jako celý spektrum. <laughs> já teda teďka vůbec nevím, kdy půjde tenhle díl ven, ale myslím si, že brzo taky, že prostě hra, jako, poděkování mě zarmutíš, takže my bychom vám hrozně chtěli poděkovat za všechny hlasy, co jste nám dali v podcastu roku. My jsme byli 21. Na to, že jsme malinký tělocvičnový podcastek, tak, tak dobrý, jako my jsme za sebou nechali mnohem větší zvířata. Tak pojďme Třeba se pochválit. Slonek. Ty kráso. Dobře, tak já jsem ráda, že tvoje specializace je tělocvik. Májí specializace je vtip. Možná bys měl dělat standup. up jo, Takhle, já, možná si vzpomeneš, to je by jedna z mých nejoblíbenějších hlášek z Koulího podcastu. To je divný, co takhle říct, ale ono to není moje hláška. Ne moje? Ne, ani tvoje. Hmm. Je to, je to hláška Jirky Jakimi. který, to byl hnedka první díl, který jsme natáčeli, Jirka Jakimi je stand-up komik a já jsem se ho ptal, co bych, mě, jako co, jak, jak to bylo, co bych měl dělat, pokud bych chtěl, co by mi doporučil, kdybych chtěl začít uh, se stand-upem a on mi řekl, já bych ti doporučil nezačínat. Hmm. Tak uh, já se toho zatím držím. Hele, je to dva roky starý, ale nezestádlo to ani o den, tahle ta rada. Děkujeme, je to skvědý. Děkujeme Jirkovi Jakimovi. Dobře. Počkej, tak snad kurník. Já Co? bych taky chtěl poděkovat. Ty chceš taky děkovat? Ano. Děkuji. Díky. Tak, po, tak a <laughs> <Popujem>. <laughs> teď už k vážné práci. <laughs> ne, já bych, chtěl, já bych chtěl taky poděkovat za všechny hlasy. Uh, chtěl bych poděkovat odborní porotě, která, díky který jsme vyhráli první místo v kategorii zábava, mimochodem. Zábava, tak to je docela blízko ke vtipu. <laughs> <laughs> uh, ale asi to je díky tobě hlavně, to nevadí. Takhle, mohli jsme, mohli jsme, vyhrát v kategorii třeba zdravý životní styl, ale prostě to nám přišlo moc jako mainstreamový, takže... Ano. Takže za to jsem hrozně vděčný a já jsem to říkal teda i na té akci. Ono bohužel, pokud je mi známo, tak není nějak jako streamovaná ven nebo něco, že se to vlastně nedozví, to, co tam říkáš nikdo, kdo tam jako není. <laughs> a já jsem tam děkoval tobě. Uh, seš pro mě ze všech Parťáků v podcastu, který jsem kdy měl. Ty jsi rozhodně ten nejlepší. Wow. <laughs> Such honor. děkuju. <laughs> děkuju. Já bych to škoda, že se tam nebyli, by se tam s na podu vzájemně poděkovali, že jsme se nezabili. Tak to myslím, že bylo přiříkající. Ano. Ale hele, není všem dům konec. Pravda. <laughs> <laughs> Blíží se nám stý Uvidíme, kam až se doklepeme v, té, v, těch číslech. Tak a už můžeme teda k té práce? Můžem. Ještě máš nějaký, nějakou agendici? Nemám už žádnou agendu. Dobře, tak pan Váňa z Brna má dotaz. Se dopaz. chce asi na něco zeptat. Chce? Bych, tak, bych tak typnul. To je, jako drží, drží to, jako hmm. už přes dva roky. Prosím tě, pan Váňa z Brna. To je hodně byl, že jako víš, že, <laughs> <laughs> že mu nestačí zeptat se dvakrát, třikrát na něco. Ale... Záleží, jak to zadá že se nemyslím, že byl blbej, a myslím, že zvídavej. Rozumíš? Rozumím. Tak. Leč nesouhlasím. Povídej. Pan Váňa z Brna se ptá na swing. Jako v podstatě se neptá na nic konkrétního, jenom by ho prostě konkrétně nejvíc zajímal svým. Okay. A proč o tom furt jako melemce na tom dobrýho, jak ho dělat správně a podobně, takže bychom se tomu mohli pověnovat dneska. Dobře, já si vlastně kladu otázku sám sobě. <laughs> <laughs> uh, si trošku tady zaváňuju. Uh, proč jsme to neudělali už dávno? Já nevím. To je takový, jako by, to já, já, já asi nečekám vlastně odpověď, ale říkám si, že jsme možná trošku kreténi, že... Je to takový jako nejvíc signature cvik u nás v Kouli, nejvíc signature cvik pro cvičení s kettlebellem, což vlastně tak trochu děláme. Je to takový, vždycky o tom mluvíme, že to je takový cvik za málo peněz, hodně muziky, je to tak jo. Mm -hmm. A takový jako zásadní cvik a, a vlastně je to i cvik, který mě vůbec přivedl tady k té mojí, jestli se tomu dá říct, kariéra. No. Teď nemyslím tu podcastovou, <laughs> ale tu myslím, myslím tu tu tělocvikářskou. A, a trvalo nám to 98 dílů, než jsme... My jsme se o tom začali bavit. A tak hele, lepší pozdě, nežli později. Nikdy. A taky jsme měli důležitější téma, třeba jsme se tady tavili asi 8 dílů na chlobu, To je pravda, to je zase jako velice dobrý point. A pečivo je prostě důležitá součást našich životů. Ale to svink taky, abych dostala svoji pověsti královny oslých <laughs> můstků. hele, swing za mě. Proč byste toho měli vůbec poslouchat, tenhle podcast? Je, to jestli... jaký taky no. Jestli ho totiž umíte, tak možná přijdete na to, že to zase tak neumíte. neumíte. <laughs> Možná přijdete na to, že ho ale umíte dobře a my vám ještě poradíme, jak z toho vytřískat ještě víc muziky za méně peněz. A nebo přijdete na to, že ho vůbec neumíte, nebo jste o tom vůbec neslyšeli, ale my vás přesvědčíme, že byste ho dělat měli. A to já si myslím teda, že jo, protože za mě to rozhodně je cvik za málo peněz hodně muziky. Taky vám nic tak neskurví ruce jako swing. Takhle jako jako sloníka neprodáš? Neprodám. No. Ale uh, my jsme si vlastně vyzkoušeli nějakou větší dávku swingu v lednu, když jsme jeli swingovací výzvu a určitě no, asi to můžu říct, ne? Že bychom si to chtěli, tak už to říkám, že bychom se to letos... Ne, nečekaj, nečekaj, povídej. <laughs> že bychom si to letos chtěli zopakovat, tu výzvu? No, chtěli. No, nemáme jiný nápady. <laughs> <laughs> Takže kdybyste si to chtěli vyzkoušet s náma, tak budeme hrozně rádi a tenhle díl můžete brát jako takový dobrý návod. Mm -hmm. Tak a teď mi, pojďme teda prodat toho sloníka. Co je na tom swingu tak skvělýho, tak abych já bych ještě řek, já bych ještě řekl, aby to jako neznělo, jo? Ty, jste jako řekla, že jsme si, jak to řekla, že jsme si svoji porci swingu odcvičili letos v lednu. Tak já zase nechci, aby to vypadalo, že jsme jako letos v lednu začali cvičit swingy, jo. Já bych, a to, teď si z toho udělám trošku prdel. Já bych jenom chtěl říct, že to byla úplně první věc, kterou jsem se s skatebolem naučil. Aha. Kdy, kdysi dávno v dřevních dobách. Hmm. Tak je to dlouho, tak je to 10 let třeba? 12? To, to, to je víc asi. 2008 asi tak nějak. Tak to je kolem 14 let. Ty kráva, jsem starý. No nic. Takže, takže tak nějak. A, a zároveň to byla jako docela dlouhou dobu taky skoro jako jediná věc, kterou jsem uměl. Takže za, zároveň jako skoro jediná věc, kterou jsem učil. Takže toho hodně naswingoval. Já zase. jsem toho hodně <laughs> A vlastně všechny, všechny, ty první koulí programy to, dů, se opíraly nějakým způsobem o swing a teda TGUčko a takhle vlastně koule začala, že jsem dával na svůj blog uh, Já vím co. Ne, neříkej to. Jo, pro, musim, ne, ačkej, to si, ne, nech, to, to si říct. necháme na stage. Ne, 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 necháme ne, ne, si to ne, na stage. Ne, ne, ne si to ne, na ne, ne, to ne, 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 Vydával Vydávala svůj blog. Ano, děti. Milé děti, ještě v dávných dobách, kdy nebyl Facebook a Instagram, tak uh, lidi četli na internetu takzvané blogy. To si představte jako takový časopisecký čládečky, třeba akorát, že vůbec to nebyl časopis, ale prostě takový nějaký postiček. Takže třeba to je popis blogu, co jsem kdy slyšel. Kde prostě takhle lidi jako třeba Radar psali různé věci. A Radar tam vydával každý týden, myslím, že to bylo. Třikrát týdně to bylo. Třikrát týdně. Takový vlastně tréninkový program, ne? Byl to tréninkový program. No a ten program jsi jmenoval. A my jsme se to tady stejně už říkali. A to je jedno. Prostě jmenovalo se to zbraň hromadného cvičení. <laughs> když to říkáš takhle, jako když to, když intonuješ takhle, když to říkáš, tak to zní ještě mnohem hůř, než to, než to je. A jak to znělo v tvý hlavě, teda prostě zbraň hromadného cvičení. Jakože jak, cvičení. Jako, to říkal Saruman. Ne, nevím. Mluvím pro... jako Saruman teď. No, to je docela dost vlastně. Okay. Takže jak to znělo v tvý hlavě, prosím tě? Já let's not... Dobře, takže prosím tě, zbraň hromadného cvičení bylo, byly teda programy, kde byly teda jenom svinky a jeučka nebo no, co? No a goblety ještě. Ok, takže to mm -hmm. měl tři věci s, s tou kouli. Mm -hmm. nice. No ale jako takhle zásadní to bylo a i tady ta strašně omezená paleta cviků v té době stačila pro aby to, aby to lidi dovedlo k nějakým výsledkům, ať už to byly jako jakýkoliv. Takže tím chci jenom, tím chci jenom vystresovat ven, jak moc důležitý cvik to je, jak moc dobrý cvik to je a zároveň to je to jeden ze cviků, který vlastně celou tu dobu zůstaly v té kouli, ať už v jakýkoliv podobě, ale ve všech těch programech, nebo téměř ve všech programech, který v kouli máme, tak v nějaký podobě ten swing tam je. Takhle strašně zásadní věc to je. Um, myslím si, že, myslím si, že každý, kdo v těch těch dřevnějších dobách tou koulí prošel, tak, tak si taky odswingoval svůj férový podíl <laughs> swingů. To no, nezbývalo nic moc jiného. No moc jiného jim nezbývalo, no. A tenkrát se dělali vlastně na tréninkách 20-minutový swingový, uh, swingový takže to bylo 20 minut každou minutu jedna série a šlo se... Tenkrát jsem si se šlo od 10 do 20 swingů, že se dělalo mezi... 200 až 400 swingy, mezi 200 až 400 swingy za trénink. Což je teda hodně, jako to bych asi nedoporučoval nikomu dneska už dělat. Ale jako výsledky to mělo. Uh -huh. uh, dobře, tak uh, tady jsme se establishnuli, že teda je to, dobře, pardon, tak jsme si, prostě jsme si řekli, <laughs> že, <laughs> že, že to je fakt důležité. českého jazyka. Ale řekněme si teda, proč je důležité, jako rozumíš, já chci, teďka já jsem ten, jako ten, jako nepolíbený člověk, který tomu vůbec jako nerozumí a potřebuji, to aby jsem řekl... To si mě, tak by... daleko pravdy. A potřeba by si mi řekl, budeš mi potom krásnou prdel a břicho a, a, a tak, takže co potom budu mít hezkýho? Hmm. Nic. Ně, nic. Ty, Lucie, už všechno hezký máš. A, děkuji. Ale kdybych neměla a začala bych swingovat? Tak by si měla... Já, hele, dobrý, já, já to vezmu trošku jako jinak, jo? Vem? Já vím, že ty jsi jo, takový vizuálně orientovaný člověk. Vůbec ne právě. Aha, vůbec ne. Vůbe, až na to, že vůbec. A, ale já bych začal od těch, spíš od těch jako technických věcí, od, tý, od toho motoru a pak se dostaneme k té karosery, jestli mi rozumíš. Vůbec právě. If you catch my drift. <laughs> uh, no, že tak pro, vždycky, hele, za, já si myslím, že forma následuje funkce, je dobrý vždycky se na to dívat nejdřív jako po stránce té formy, to znamená nějakého výkonu a fyzických atributů a jejich rozvoje a tak dále. Uh -huh. A potom uh, v druhém v plánu se můžeš uh, zabývat jako tou estetickou stránkou věci. No. Dobře. Je to jako to zní teďka, že, melu tady hrozný hovna, ale já si osobně myslím, že to je celkově dobrý způsob, jak nad tím přemýšlet jako celkově nad tím tréninkem jako takovým. Takže to vezmeme, ano. To jsem ti právě schválně takhle nahrála, aby se mohl říct tady tu Tady tu chytrou věc, jasně. tak Děkuji, ty jsi skvělá moderátorka. Ano. Jinou, jak skvělá moderátorka, tak skvělý for. No dobrý. Um, swing, ja, takhle, možná bychom nejdřív mohli vůbec říct, jako, co to je jo. to by bylo fajn, to je skvělý, takhle v té audioformě popisovat, popisovat ten swing no, nicméně, nicméně, v principu jde o to, že prostě vezmeš kettlebell, uh, na začátku nejspíš dvěma rukama, později můžeš ho brát třeba i jednou rukou strhneš ho, strhneš ho směrem směrem za sebe a pak se prudce postavíš a vlastně s ním houpáš mm, před sebou, pod sebou Dobrý, to je moc hezký popis. Mm -hmm. No prostě jde o to, uh, že to je pro, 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 lajka, to může vypadat jako takový jako dřep, ale my si vysvětlíme, že to není dřep. Je to, je to, že se ohejbáš v kyčlích, to znamená strkáš v dozadu a dopředu a u toho držíš kettlebell v ruce, který se houpe spod tvýho zadku směrem před tvůj hrudník a pak zase zpátky. Je to takový cyklický pohyb. Jo, takže furt střídáš tyhle ty dvě polohy a ten kettlebell prostě opisuje takovou, takovou trajektory takového půlkruhu, takže to vypadá jako taková houpačka, který se anglicky řekne swing. Wow. No. Tak. Takže takhle to vypadá. Ano. Dělá se to rychle, explozivně, snažíš se vlastně o to, abys to spod toho zadku, kdy máš teda ruce těsně pod rozkrokem, ten kettlebell držíš v těch rukách a on je jakoby pod, pod tvojí pánví, přičemž tu pánev máš zastrčenou dozadu, tak z této polohy se to snažíš dostat dopředu co nejrychlejc. Mm -hmm. Je to, jak kdyby si chtěla vyskočit, ale neodlepit u toho paty od země. Je to, jako kdyby jsi to chtěla zahodit co nejvíc do dálky před sebe, ale zároveň to nepustit. Jo? Je to rychlej, explozivní pohyb, dělá se toho strašná spousta opakování, vždycky tak jako aspoň deset na sérii. No a krát, že ty říkáš zahodit, ale zahodit zadkem spíš jako. To no, jsem neříkal čím. Dobře. To, k tomu se ještě dostaneme. Dobře. Teď, jako jde o ten popis, jak to vypadá, aby si to lidi uměli představit. A nebo taky můžete přestat poslouchat tady ty sáhodlouhý pětiminutový keci, jenom si <laughs> podívat prostě na internet. Tam. Ale pozor, ale má to, má to háček, ne každý swing, jenší jak vidění na internetu, je korektní swing. K tomu se taky ještě dostanu. Ano. Ale doporučuju třeba jako ověřený zdroj, jako třeba náš zdroj, třeba na digitální tečky najdete spoustu článků o swingu. Fakt to. Mhm. Na našich sockách taky. J jsem a dokonce možná některý z nich i psal já. Něco se napsal, navíc to máme na focení na krásných trenérech. Lukášovi Vokatem třeba myslím. Čoluky. <laughs> máme to a... vyfocit na Martinovi Kříbalovi. To ne, bohužel, ten jsem moc fotit. Toho máme jenom, jak, jak dělá fejkový chyby. <laughs> a... Tak ale stejně bychom ho měli pozdravit. Čau Martine, zdravíme do Hradce. Přesně tak. Takže, uh, proč bychom ho tady měli dělat? Ty teda si zdůraznil tady tu formu. Uh, OK, tak pojďme př přes tu formu, a ne to, co není vidět v zrcadle, co nám přinese swing, až po to, co v tom zrcadle potom co následně uvidíme. Dobře. No, uh... Já možná řeknu vůbec ten důvod, proč, proč já jsem s tím začal, jo? že to byla taková jako moje, moje cesta a, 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 a vůbec nevím, jak tato věta končí a to není důležité. Každopádně pro mě osobně, já jsem se vlastně s Kettlebellem jako takovým setkal mm, skrz kravmagu, kterou jsem dělal před ještě více lety. <laughs> a a ty Izraelci, kteří sem jezdili a kteří nás jako učili, tak s kettlebellem cvičili. A mně se jako na první pohled se mi ten swing hrozně jako líbil. Bylo to něco, vlastně to bylo něco úplně jiného, než co v té době lidi prostě cvičili, dělali, jo, tak cvičilo se buď to ve fitkách s činkama, nebo na strojích, nebo prostě si chodila někam na hrazdy, nebo něco takového. A tohle najednou bylo úplně jiný. Strašně rychlej, explozivní pohyb. To bylo v době, kdy ještě Tady snad ani v té době ještě ani neexistoval CrossFit Praha, myslím, že byl první CrossFit, který tady byl. Tohle bylo ještě podle mě předtím, nebo tak nějak jako těsně předtím, a už to přesně si nepamatuju. Každopádně nebylo to tady rozhodně známý, čili, co, co, tím chci říct, nebylo, nebylo tady ani moc známý vzpírání. Dělalo to prostě pár vzpěračů, kteří se tomu věnovali někde, nevím, na Olympu, nebo někde prostě v nějakých tělocvičnách, kam normální smrtelník se nedostal. Na Olympu, jako myslíš tu horu v Řecku? Nebo... Ano, myslím tu hru v Řecku, no, tak tam, tam, právě, když vidíš nahoru, tak tam je plácek <laughs> a tam je spousta spěračů, platformy tam jsou. <laughs> myslím, že ne, ale tak tím, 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 jako mířím tam, co to jako znamená. Ano, tak to je, to je, to je takový, jako, myslím, že to je státní jako tělocvičná, kde se připravují atleti, vzpěrači Aha. a tak. Dobře. Někde v Davicích, tuším, že to je. OK. B bubenči v Davicích. to Olymp v Davicích, ne v Řecku. Ano, je to ten Davický Olymp. <laughs> a ten Řecký Olymp, to je takový Olymp z Vyše. <laughs> Dobře. <laughs> tak, ten Řecký Olymp je takový, to je, ne, nebudem tam zabíhat. No, každopádně. Um, což je vlastně, um, spiracký cviky, trh nadhoz, nebo respektive, uh, respektive trh přemístění, tak jsou, tak jsou, vlastně principiálně hodně podobný uh, svingování s kettlebellem. I, I, s kettlebellem, kromě swingování, můžeš dělat přemístění a trh. Uh, ale ten rozdíl je v tom, je to taky prostě explozivní pohyb. Jde o to vzít váhu a dostat z A do boru B velice rychle. Akorát, že ta váha je mnohem menší, zatímco spěrecký cviky se dělají jako jednou, jde o to přijít a co největší váhu jednou zvednout, tak u toho, u toho kettlebell liftingu, u toho klasického kettlebell liftingu, uh, tak je to o tom, že se závodí prostě s, s fixní váhou na daný počet opakování, který uděláš v čase. My nezávodíme a neděláme tu techniku úplně stejně, je to trošičku jiný koncept. Princip k tomu se možná ještě dostaneme, ale v principu devo něco jako podobného. Devo to prostě vzít nějaký železo a relativně rychle explozivně s ním hejbat, akorát že je menší a děláš s ním spíš větší počet opakování, než mm -hmm. že by s jednou dělala velkou váhu. Tak co ale chci říct, že to bylo prostě něco, co tady nebylo moc známý. A mně se to hrozně líbilo, protože to mělo už jakoby od pohledu strašně blízko k těm bojovým sportům, který já jsem dělal. Protože to je vlastně jako to samý. Uděláš prostě, když dáváš úder nebo kopeš, je to prostě pohyb celým tělem, který se snažíš udělat rychle, explozivně. Dejchá se u toho vlastně stejně, jako u toho swingu. Takže mi to přišlo, mi to přišlo hrozně cool. A říkal jsem si, že možná když budu swingovat, tak mě to možná v tom bojovém sportu jako zlepší, že by to mohlo mít docela velký, přesah do toho. A taky jo. <laughs> A, takže jsem se vlastně tenkrát od těch Izraelců naučil základní principy toho, toho swingu, začal jsem to cvičit, dělal jsem vlastně jako extrémně minimalistický trénink. Já jsem tenkrát neměl moc času, já nevím, pětkrát týdně chodit na hodinu do posilky, A, měl jsem opravdu jako hrozně limitovaný čas, protože jsem hodně uh, trénoval ty bojové sporty, hodně jsem to i učil, takže jsem, takže jsem byl docela jako vybukovaný. No a tohle bylo něco, co stačilo, já jsem vlastně fakt dělal snad jenom swingy, jako snad ani nic jiného v té úplně první fázi, jo. Dělal jsem jenom doma v obýváku. Skoro okolností teda taky v Davicích, ale ne na tom Olympu, v mém Davidském bytě. A a cvičil jsem, já nevím, 20 minut, třikrát týdně, třeba nebo něco takového. A ono to fakt jako dobře fungovalo. Jo? Mm. Já jsem nejdřív, začal cítit, nejdřív jsem začal cítit, že opravdu, že opravdu, um, že mám větší sílu do těch úderů a kopů. Při, přisuzuju to, nebo připisuju to tomu, že ten swing tě vlastně učí generovat sílu od země, zabrat nohama do země, průce se postavit, jak kdyby se chtěla vyskočit um, a, a, a hodně rychle přejít ze stavu dejme tomu jako relaxace do stavu tenze. Jo? Ono to není samozřejmě úplně jako relaxovaný stav, ta, ta spodní poloha, ale prostě to napětí svalový tam není tak velký a jakmile prostě se celá propneš a pošleš ten kettlebell směrem dopředu, tak se musíš celá prostě spevnit. A tohle to musíš udělat ve zlomku sekundy a děláš to jako cyklicky. Takže je to vlastně hrozně podobný Uh, úderům, kopům v bojových sportech je to hrozně podobné třeba sprintování nebo, nebo takýmto podobným aktivitám. Uh -huh. Takže můžeš říct, že to má přesah teda i do sprintování bojových sportů a podobně? Ono to má právě, to je, to je právě ta obrovská a největší asi devíza swingu, že díky tady té nátuře, té cyklické nátuře toho střídání, relaxace a tenze uh, v hodně krátkém čase uh, a není to navíc, je, jako je tam úplně nula, jak se tomu říká, jako náraz tam není žádný, jako uh -huh. třeba u sprintování nebo uběhání, prostě tak, tak vlastně s každým tím krokem. A s každým tím krokem vlastně narážíš do té země, takže musí se to tvoje tělo nějak jako popasovat s tím s těma nárazama. Tady to není, takže je to daleko šetrnější na klouby, je daleko rychleji to i zregeneruješ, dá se to cvičit mnohem častěji, ve větším jako objemu a tak. A právě, že ta největší devíza toho swingu a ten důvod, proč si myslím, že by to všichni měli cvičit, mm -hmm. tak je ten obrovský přenos do prakticky jakýkoliv disciplíny, asi kromě, kromě šachu. A, a zároveň on... On někdo to i někde, myslím, že v nějaký, v nějaký z knížek o, o kettlebellu jsem to čet, už to, za boha si nespomenu kde, ale někdo někde napsal, že to je nejblíž, jak se dostat k bojovému sportu. Mm -hmm. jako swingování znamená dostat se, že, to je, jako, že se dostaneš nejblíž k bojovému sportu, aniž by si musela někomu dát ránu. Mm -hmm. A to je vlastně docela přesný. Takže, takže má to jako obrovský pře, přenos do Strašný, strašně široký škály sportovních disciplín nebo sportovních aktivit nebo i každodenních aktivit, což si myslím, že je ten jako důvod číslo jedna, proč by to lidi měli cvičit. Těch důvodů jako je samozřejmě víc. Je hrozně zajímavý, že ten swing dává takový blend, uh, takový poměrně unikátní blend jako nějaký svalový, kardiovaskulární, vytrvalostní kondice, jo? že to je takový, takový, jako je takový hodně all-in-one. Jako, mm. Že ten swing je takový švýcarák prostě mezi, mezi Uh, mezi cvikama. To se mi na tom hodně líbí. A to je mimochodem i ten důvod, proč jsem se z toho na začátku té koule takhle jako dokázal vylhat, že jsme trénovali prakticky jenom, jenom, ten, jenom ty swingy a stejně lidi chodili a říkali, to já se fakt cítím dobře po tom tréninku, prostě cítím tady v jiných disciplínách, že najednou, já nevím, prodloužil jsem mi golfový odpal, uh, jsem schopný prostě díl vydržet, jezdit na kole nebo na běžkách nebo vode, ať už prostě ta aktivita byla, byla cokoliv. Je to, je to, my už jsme tady řekli hodněkrát, tohle je ten důvod, proč, proč ten swing je za málo peněz hodně muziky Jako fakt ti stačí v konečné fázi třikrát týdně prostě 10 až 20 minut swingování a prostě ucejtíš jako velký rozdíl mm -hmm. jo, garantuju to Dokonce máme teda v onlineu program který je založený přesně tady na tom principu je to kettlebell express který má teda který má teda dvě úrovně ta první je taková výuková kde, kde ty věci učíme ta druhá už je čistě jenom swing TGUčko. je to já nevím myslím do 20 minut seš jako vy, vy, vyřešená hotová stačí ti k tomu jeden kettlebell a fakt jako dám vám ruku za, dávám ruku za vohen, dávám ruku do vohně za to, že pokud tím někdo projde, pokud to někdo odcvičí, tak definitivně jako ucejtí, ty, ty výsledky. Mm -hmm. Tak. No a počkej, a teď pořád pro mě to je hodně takový jako abstraktní, jo? pokud abstrahuji od toho, že teda jako vím, o co go, mm -hmm. ale když teda, fajn, hele, teď, teď jsem třeba holka, která nejako nemá nějaký ambice do bojových sportů a už vůbec ne do sprintů, ale prostě fakt mě zajímá, co mi to teda přinese, co teda uvidíme, jako výsledky. Já bych řekl, máš ale ambici asi žít? No tak, tak, ale většina, no některý ne, ale většina lidí asi má tuhle ambici. A není to jenom jako, jenom jako o sportech. Jo? Jako celkově si myslím, že pro život se hodí být jako v dobrém fyzickém stavu. A kromě toho, a to si myslím, že asi se shodneme, kromě toho, že prostě zvládáš mnohem líp spoustu každodenních aktivit, jakože fyzických, tak ale stejně tak zvládáš i spoustu těch mentálních. Jo? Prostě mm. když, máš, když máš jako velkou fyzickou sílu, máš rozhodně větší i mentální odolnost. Takže, takže, a tohle je jedna z nejrychlejších cest. Jo? To je jako vlastně, vlastně vtipný, že tam, ten progres je hrozně rychlý. Že jako v, v rámci toho swingu myslím teďka, jakmile se naučíš tu techniku, to to jako nějakou dobu trvá, ale jakmile se to naučíš, tak vlastně, já si myslím, že to může potvrdit asi každý, kdo absolvoval tu naší byla to lednová, nebo lednová. lednovou výzvu, že vlastně ten workload, který se dělal na tom, na tom konci, tak byl úplně jako crazy. Byl, byl fakt crazy, jo. Ale vedl k tomu nějaký prostě nějaká cesta, prostě na základě progresivního přetížení, o který tady mluvíme furt, fur, začínalo se jako že kinda lehce, no to nebylo úplně lehký na začátku, ale prostě jako a ten progres si myslím, že klidně nám jako napište, kdo z vás jste to, absolvoval, z vás jste to absolvovali, tak si myslím, že se jako shodneme, že, že prostě za blbý jeden měsíc prostě byl v úvozovkách blbýho swingování, že se to jako hodně posunulo. No a ty furt neříkáš co? E, já se k tomu dostanu, neboj, neboj. Já, <laughs> já, prost... na, já tady nahrávám pořád, rozumíš, že ty to furt neodpaluješ zpátky. Ne, ano, já to nechávám padat do autu a hmm. chodí proto takový ten, takovej ten poskok, co tam sedí u té sítě a vždycky to přinese a... A tak já jsem tam a já mu, poskok. A já mu pojď, ne, ty jsi, se, jak seš ten poskok, ty jsi ten druhý ten. Když mě, když mě nejdou sportovní reference moc, Aha. co se asi všiml možná. Jo. Takže... Mohl bych no. jsem se tady při tím dílu pobavit o štafetových kolících. Uh -huh. Dobře, tak já se na to něco připravím. Ale ty bys se s taky mohl zeptat, něco mi to přineslo, já bych ti řekla, jako, co jsem myslím, k čemu je dobře, Dobré, a to bys třeba řekla. Tak, tak, to vůbec... je vůbec. To, to je úplná co zprávě teď řekla. Uh... No a já se tě ještě nezeptám, já bych ještě, já bych ještě dokončil tu myšlenku, dokončil. kterou už jsem ztratil, A to nevadí. Seber ten se, Ano, nebo mi ho přinese právě ten, no to je jedno. Uh, uh, strašně zásadní věc u toho, u toho swingu je jedna z prvních věcí, který, kterých se lidi všimnou, když to začnou cvičit, tak je, že se jim poměrně rychle po pár trénincích hodně, hodně zlepší záda a držení těla, což je super. Chodit prostě v a být bez bolesti zad je, je docela cool. Um, co je jako dobrý, uh, ty držíš, ty držíš v ruce nějaký železo, který má silnější madlo než jako konvenční činky, jo? má to má to větší průměr to madlo než uh, než um, činky, má to větší průměr než jednoručky. <coughs> Takže to klade větší nárok na sílu úchopu. Navíc tam prakticky téměř není dělá se jako hodně opakování, ty to furt držíš v té ruce a prakticky tam jako není čas na odpočinek, trošku v, na tom, na to, v té horní pozici, kde ten kettlebell je na takový zlomek sekundy v takovém bezčížném stavu. Ale jinak to prostě pořád držíš v rukách. Takže to má obrovský vliv na sílu a silovou vytrvalost úchopu, síly stisku, nebo jednoho jeho typu, což se jako hrozně hodí. Mít silný mít úchop je, je jako super. A mimochodem, tohle byla jedna z věcí který si u mě začali tehdy, jak jsem říkal, že jsem to cvičil v rámci té kraftmagy, tak to byla jedna z věcí, které si začali všímat lidi okolo. Mm -hmm. Že jsme dělali takový, si pamatuju, jsme byli nějakým střeleckým kempem, jsme se prali o nějakou bouchačku a, a, prakticky nebylo jako možné mi jako sebrat z rukou. A, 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 přesně si pamatuju tyhle. Ty tady nechci jako flexit, jenom jako, že. Pro, ne, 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 to tak není. Prodávám, prodávám ten benefit, jo? Že, že si pamatuju, jako, no, on cvičí s tím kettlebellem, tak mu to nejde vzít z ruky, ale tohle je jako super, protože síla uchopu je mimochodem jedna z věcí, který, který, maj, uh, který se měřejí uh, u starých lidí, když se odhaduje jejich uh, jako doba dožití. Aha. Takže pokud se chcete dožít stovky let, uh, tak posilujte úchop, swingujte s kettlebellem. Uh, je to jeden jedna z věcí. Rychlost chůze je další. Uh, takže to je, to je, je dobrý mít silný úchop, pokud chcete přežít dlouho. Ok, dobře. tak. Uh, No. Přička, a proč? Nevíme proč. To si necháme nějaký jiný díl. Dobře. Hm. posiluje to všechno, co není vidět v zrcadle, to znamená, myšleno, když se postavíš před, před zrcadlo, tak to, co je vzadu na tobě, tak, tak... zadek. Co je třeba zadek, jsou to zadní strany stehen, jsou to záda, jsou to, je to široký sval zádovej. Uh, to ale neznamená, že to, nemá, že to nemá vliv na to, co je vepředu. To, co je vepředu, tak má tendenci díky tomu se protahovat, to znamená flexory, kyčlí, břicho, ale zároveň, akor, pokud se budeme bavit o jednoručním swingu, tak i ten předek a ten střed, střed těla na, na to to má taky jako obrovský vliv. Mm -hmm. a, co je jako úplně boží a absolutně skvělý, že to je brutálně škálovatelný a je to strašně jednoduchý se to naučit. Jakože kinda jednoduchý. Jo, když to právě srovnám třeba s těma zmiňovanýma vzpěreckýma cvikama, kde já nevím, první rok nacvičuješ s plastovou tyčkou, aby ses vůbec naučila ten pohyb, tak tady jako my jsme i relativně nešikovní lidi schopní to naučit prostě během, během pár hodin. Mm -hmm. jo? A učíme to na semináři už, se nevím, od kdy, od roku 2010. A, a troufnu si říct, že ty lidi z toho semináře odcházejí s docela jako slušnou technikou toho swingu. Samozřejmě to je ten začátek, pak potřebuješ udělat těch 10 000 opakování, abys si to jako zažila. Ale je to fakt jednoduchý se to naučit. No a je to fakt něco, co, co úplně s klidným srdcem můžu dát mámě po mateřský, můžu to dát 70 leté babičce po, po chvíli prostě nějaký výuky, ale používá to i třeba Andy Bolton prostě jako doplňkový cvik pozvedu. Andy Bolton je powerlifter, který jako první v historii zatáh víc než tisíc liber, takže, takže ta, ta, jako škála toho použití je to nesmírně univerzální cvik. Mm -hmm. Je strašně šetrný ke kolenům, takže i lidi, kteří mají špatný kolena, tak to můžou v pohodě cvičit, protože oproti třeba dřepům nebo nějakým dřepům na jedné noze a podobně. Je tam vůbec nějaká kontraindikace? Záda, Aha. Jakože pokud máš nějaký problémy se zádama, a hodně vysoký tlak, a protože je to je to, jako je to cvik, který zahrnuje vysokou vysokou svolou ten tenzy, Ten což není vždycky vhodný pro lidi s hypertenzí. A na druhou stranu měli jsme v gymu X lidí s hypertenzí, kteří se jí díky tréninku zbavili, mm. takže je to takový těžko těžko jako Nechci jako říct, že, to že, pokud máte jako hypertenzi, že to znamená prostě ne nikdy nešahajte na kettlebell, je to hodně na komunikaci s vaším doktorem a na kvalitě toho doktora. Můžeme se zastavit ještě u těch zad? Můžeme se zastavit u těch zad. Protože, um, jako kdybych měla říct jenom jednu jedinou věc, kterou ucítím já jako ze své vlastní zkušenosti jako první, tak to jsou záda. A, a celkově jako nějaká jako lepší kondice těch zad. Zbavilo mě to bolesti hlavy rozhodně, a ale jako nemyslím si, že kdokoliv přijde do, do tělo svečníkor poprví, že by řekl s čistým svědomím, moje záda jsou úplně v pořádku, <laughs> proto se u toho chci zastavit a, a když jsem se ptala na tu kontraindikaci, mm. tak jaký problém by mi v tom opravdu mohl jako zabránit? Jako pokud teda... Jo, takhle. Uh, no ne, tak třeba výhřez plotínky. Mm -hmm. Jo, tak to je něco... Tak to tě asi nenapadne úplně, já jsem moc s vyhřezlou plotínkou cvičit, ne? Nebo napadne? Ty vole, jako abych se... Nebyl bych takhle, takhle asi jako jistý v tomhle tvrzení. To lidi všem. napadá spousta šílených věcí. <laughs> hmm. Ale jinak teda nějaký takový ty běžný, já nevím, co, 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 nebo tak to mi řekni spíš ty, s čím chodí lidi nejčastěji, s jakýma problémama se zádama. Ne, tak jako většinou to jsou přetížený záda, že jo, jako, máš prostě, máš prostě, sedíš celý na zadku, tak máš prostě z toho třeba přetížený záda. To je trochu něco jiného, než mít, než mít takový mm. křes, Hodně jiného. Jo, takže, takže, no ono, tohle je by ta hlavní věc, bych řekl, jo. A, pak je možná trochu otázka, jako jakou máš tělesnou stavbu, protože pokud máš třeba hodně velkou nadváhu, může ti to fyzicky zabránit dělat svinky obou ruč. Mm -hmm. Tak ale prostě pak se dá dělat svingy, jednoruč. Mm. A, tak, těch, já si myslím, že těch kontraindikací právě moc není, že ten, že ten, že ten cvik je vlastně neskutečně, neskutečně univerzální. Těhotný bys asi neměl být, těhotná spíš neměla být. Když... Ale počkej, tak je na swingu těhotný holka, A tak asi záleží, jako máš story, ne? To Sport, strašně kou... záleží, jakože to není, rozhodně bych nedoporučoval. Začínat. Je, nebo, ano. No, co v pátém měsíce, co bych tak, tak se půjdu na no. swingy, to asi úplně ne. chápu. No u těch zát že to je fakt jako nejčastější i feedback, který my za prvý dostáváme od studentů a za druhý, jako, čeho já se třeba na nejvíc všímám, když koukám po očku na naše amazingáře. Uh, tak tam jako, samozřejmě to není takhle lusknutím prstu, že najednou než 10 kilo, nebo ti vyroste double bicák a podobně. Ale mm, že chodí rovně, ty jsi to tady mm -hmm. říkal. Mm -hmm. Že všichni chodí takovým tím jako, že mají schrbený ramena dopředu a tak, takový, to, taky, taky, když něco prostě hledáš na zemi, jako furt vypadáš, jo. Mm -hmm. Tak najednou jsou takový, jako, že prostě vyrostou a, a, vypadá to prostě hezky, už jenom vlastně to se hezky narovnat, jako esteticky je příjemnější. A to, samozřejmě vůbec nejsem vizuálně zaměřena. <laughs> Já no, jsem ne, ta, že počkej, ty, Počkej, ale tohle je jako, že když o tom mluvíš, tohle je hrozně zajímavá věc, že to říkáš, protože um, stejně jako je dokázaný, že když máš blbou náladu a začneš se jako fakt jako nuceně smát, že tu si tu náladu zlepšíš, uh -huh. tak stejně tak existuje řada studií na to, že pokud chodíš jako se vzpříjmenou, že, že prostě držení tvýho těla uh, ovlivňuje přímo tvoji náladu. Uh -huh. Že když prostě chodíš schrbená, chodíš jako, že, to, mě, to si musím zapomnat, že vy, vypadá, že něco hledáš. Tak, tak ono to má negativní vliv na tvůj náladu, na tvou produktivitu, na tvou kreativitu. Takže to držení těla má opravdu, jako, opravdu prokazatelný vliv prostě na tyhle ty věci. Jo? Takže to není jenom jako vizuální věc. A samozřejmě, uh, nevím, jestli chci úplně do toho jako zabíhat, jo? ale držení těla má úplně brutální vliv na to, jak tě ostatní lidi vnímají. Takže, takže pokud někdo dělá v týmu nějakých lidí, potřebuje mít nějakou autoritu, nebo já nevím, někdo sám potřebuje někoho zbalit, třeba whatever tak, tak je fakt dobrý mít jako... Mít jako... jako myslí, že je lepší přijít sebevědomě se zlavu stečenou, než jako schrbený než bobeček, něco, No, takže, takže ono to jako... Jedna věc je ten vizuál, druhá věc je sociální interakce, druhá věc je prostě tvoje, tvůj mentální stav, ono to má spoustu konsekvencí a samozřejmě i zdravotních. Dneska je teda jako obrovská... To úplně miluju, ty vole, jak věci, kterými děláme deset let a prostě naprosto prokazatelně vidíme, že fungují, tak teďka, teďka, jako na Instagramu se, se vnímám tam hrozně takovou jako mladou vlnu, různých jako trenérů a tak, který, který tvrdí, že to vůbec není pravda, jo? Že, že, prostě, že třeba bolest různých částí těla nesouvisí vůbec jako s tvojí, s, tvojí, uh, s, jako s tvýho těla. No, tak OK, možná, možná si můžeš jako čerypiknout nějakou studii, která to neprokazuje, ale tak jako, pak je tady taky jako nějaká dlouholetá zkušenost. Mm -hmm. A, ale to je jedno, tam mm -hmm. úplně jako nechci zabíhat. To počkej, si můžem... ale to abych tam klidně zaběhla. Ne, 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 to si necháme na někdy jindy. Ach jo, na ale, něk... ale stejně bych těm trénerům Instagramovým trošku jako, jako naložila. Jo, ale to je asi jako jiný Ale Já jsem dneska v takový zenový náladě. Já ne. Dobrý, tak Dobrát, ale necháme si, zru... si to na jindy. Ne, čas. ne, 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 počkej, ne, ne, počkej, ne, náme, ne máme, já fakt nechci. Já to tady, já to kontroluju. Já bych jenom chtěla hrozně jako potrhnout, dobře, nemusíme jmenovat konkrétní, ale abyste se naučili prostě swingovat podle lidí na Instagramu, protože 99% těch, je to hrozný, jako jo. Jako. Jo, ale o tomhle jsem nemluvil, já jsem jako myslel úplně jako jinou vlnu, kterou teď jako vnímám, taková New Wave jako prostě trenérů, který v podstatě Bořej cokoliv, co, co jako udělala ta stará garda. A, a je, tam, je tam takovej prostě, jakože úplně všechno, protože to je právě to ono jo, my jsme se tady o tom už jako bavili, ale to fakt já tam nechci jako zabíhat, dneska to téma jiný, ale ty vlastně jako na každý, v podstatě na každý tvrzení v rámci ať už jakoby fyzického tréninku, anebo třeba, nebo třeba výživy, tak ty dokážeš najít prostě studii, která bude to tvoje tvrzení prostě podporovat. A studie jsou důležitý, ale je potřeba umět je číst, je potřeba umět je číst v kontextu, v jakým byly prostě vytvořený a jako já bych si v životě nedovolil prostě vůči, vůči jako autoritám z toho oboru, který tu věc dělají, prostě který už toho zapomněli víc o silovém a kondičním tréninku, než ty, jako kdy budeš vědět. Ne, nemyslím říkat tebe, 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 ale ty lidi na tom Instagramu. A prostě pokud někdo v nějakém oboru dělá 40 let, tak jako asi nemůžeš jeho zkušenost úplně napadat prostě jako jednou nějakou studii, která buchví, buchví jako odkaď pramení. Mě tohle to nebetečně sere, jo, protože hmm. Prostě je to jako jeden z důvodů, proč, proč, ty vole jsem, už mám na Instagramu fakt jenom kočičky a, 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 skákání z letadla, protože ty vole to se nedá prostě sledovat tohle. Na druhou stranu, opačný extrém je takový to, ale nás to ve škole před 30 lety učili jinak. To je něco jiného, to je něco jiného, jako, že, že tě něco učili ve škole, ano, to, to je jako mh, z velké části asi bullshit, ale no teď jsem, to jsem, jako, hodně jsem si zageneralizoval, jo, to je jedno, <laughs> nechytá za slovo. Ale mě jde o to, jde o ten disrespect vůči prostě vůči té zkušenosti. Aha, jako aha. když někdo něco dělá 30 let aktivně, tak do podle mě trochu jako ví, o čem mluví, jo? No už přestáváš být jako je zajímavý trošku. No já jsem se nasral, děkuju moc, díky. Hm. Dobře, to se necháme na jiný díl. Půjdeme, půjdeme k tomu vizuálnu, no? Vizuálno. Um. Počkej, můžu se tepnout? Já se tepnu. Tak nebudu. Já tě už nechci nasírat. Tak, tak představ si, že neexistují takovýhle lidi, kteří spochybňují 30 letý zkušenosti. Tak uh, si typní. Tak jo. Uh, vizuálno, jo. Mm -hmm. Tak obvěsle asi za jako, který tam by si měl jako hodně zatínat. Ale já třeba, když jsme se dělali ten velký lout v lednu, tak jsem to nejvíc dělal na břiše. Mm -hmm. Já jsem myslel teda, že to jako je jeden z nejefektivnějších cviků na spalování tuku, nebo na ztrátu tuku. Ale dobře, pojďme se bavit teda o zadku o břiše. Tak to se s tím jako pojí, jo, a tak asi záleží, jestli... Jo, ale je pravda, že jsem teda hrozně jako jedla. Když, když jsme měli normální tréninky, ještě do toho jsme sfingovali 10 000 svinků za měsíc a ne, nebylo to, jako, že bych přibírala spíš naopak. No. Mm -hmm. Takže co ten zadek a to břicho? To jsou taky populární partie. Hele, mm. Někdo by možná řekl, problémové partie. <laughs> Hele, důležité je si uvědomit jednu věc, jo. Uh. Velký rozdíl swingu oproti, my jsme se tady o tom bavili, dobře, tak začnu znovu a tohle to, to má hlavou patu, jo. My jsme se tady o tom bavili v, v díle o přibírání chlebu uh -huh. a jakým mechanismem se vlastně řídí vůbec přibírání svalů. Jo? To znamená jeden z těch, nebo no ten hlavní důležitý prostě faktor, tak je mechanická tenze. To, že prostě ten sval pracuje proti nějakému odporu. A tam je hrozně důležitý si uvědomit, že ty, uh, jak to nazvat, řekněme tomu klasický cviky, kdy prostě vezmeš nějakou váhu a zvedáš ji a neděláš to explozivně, uh, tak tam jsou dva důležitý faktory. Za prvý, uh, tam není tak velký stretch reflex svalů, to znamená, to znamená uh, že se ten sval napne. Každý sval, který se prostě v, v krátkém čase napne, tak má tendenci sám fyziologicky se prostě stahovat zpátky. Jo? To je důvod, když něco házíš, tak nejdřív tu ruku nabiješ, hodíš ji za sebe a pak teprve to hodíš, protože mm. využíváš toho, z toho fenoménu prostě v tom, v tom, svalu, jo. Tak to v klasických cvikách moc není, jako do jistý míry, jo, trochu, ale když je děláš opravdu jako technicky správně, pomalý negativ, krátká stopka, rychle nahoru, tak hodně, hodně jako eliminuješ tenhle ten efekt. A ve swingu naopak tenhle efekt brutálně využíváš. Prostě strhneš ten kettlebell za sebou, teď se ti ta zadní část těla prostě napne, hlavně teda hamstringy a hýžďový svaly a ty využiješ toho, jak se napnou, aby se aby, si je poslala, no dobře, ne, aby si je poslala aby se poslala, aby se zkrátila a a poslala páne zpátky dopředu. Jo? To znamená, že už jenom tady z toho titulu, tam ty mechanický tenze je daleko míň. Uh -huh. Protože to není, není to ten grind proti tý, proti tomu odporu, ale je to je to je to prostě, mm, je, to, je to víc jako elastická. Je to vlastně jsou to jako jak kdyby to byly maximální, jak kdyby to byla maximální plyometrie, jo? Takže to na budování svalů nemá tak zásadní efekt, takovýhle přímý. A potom druhá věc je, že se to celý děje strašně rychle. Takže i když děláš relativně jakoby dlouhou sérii, třeba 10-15 opakování, tak to je furt relativně krátká. Když budeš dělat 10 swingů versus 10 dřepů třeba vzadu, jo, nebo vpředu, to je úplně jedno, tak rozhodně ty dřepy ti budou trvat mnohem díl než ty swingy. To znamená, ten čas v té tenzi bude delší, to znamená pro jako budování svalů to bude mít větší efekt. Takže uh, to je jenom takový disclaimer, nedíval bych se na to, ten swing jako primárně bych se na něj nedíval optikou, když to budu dělat, budu mít hezký kulatý zadek. Jako ono, budeš, ale, ale ono to dost často je uh, taky jako daný třeba ostatníma cvikama, který máš v tom tréninku. Jo, mm -hmm. Tady já bych se, když se budeme bavit o tom vizuálnu, já bych primárně ho vnímal jako něco, co, co fakt je efektivně jako zbavuje tuku. Mm -hmm. Ono no to je jistý efekt na, na budování svalů má. Uh, navíc, navíc uh, mám dojem, že se jako budu asi trošku vařit z vody, ale mám dojem, že jsem kdysi četl nějakou studii o tom, že uh, svingování jako poměrně efektivně vyplavuje testosteron. A pamatuju si, kdysi, kdysi, Myšák, náš trenér, když, když dělal nějaký úplně jako hrozně brutální swingovací program, to bylo snad ještě víc než 20 minut, ale už si to nepamatuju, to už je, to, to je drahně let, co to, co to dělal, tak on za asi 8 týdnů swingovacího programu přibral 2 kila. Takže, takže, jako jo, a může to mít nějaký takovýhle efekt, ale, ale byl bych jako velmi opatrný v té formulaci. Jo? Uh -huh, není, uh -huh. to jako, není to jako asi úplně ta primární, ta primární věc. A tak jako já myslím, že jako chození tuku jako není jako špatná věc. Hodí, se, hodí se. No a samozřejmě pak tady máme, že ho známe amazingový děti. Cože? Jestli mi rozumíš, Jo tohle. Množství lidí, m, který otěhotněli v rámci amazingu, to zní hodně divně, uh, otěhotněli partnerky chlapů, který k nám chodili cvičit uh, a který zároveň uh, reportovali jako zvýšenou výkonnost v posteli právě vlivem toho, že, hmm. že, <laughs> <laughs> že, ten, že ten swing má, má prostě skvělý efekt na, na, na svaly, na pánevní dno, který u toho prostě pracuje, který u toho zatínáš. Uh, samozřejmě, že je tam strašně důležitý faktor jako dejchání, takže to má taky jako obrovský vliv na, na celý ten střed těla, včetně teda toho pánovního dna, což má velký efekt na prostě výkon. No, řekněme to takhle. Pokud budete spát s někým, kdo swinguje, tak to rozhodně poznáte a rozhodně poznáte, když neswinguje, <laughs> Takže se takhle můžete hezky ověřit. Máte se hezky, jak flákal trénink, či Máš ty svingy v programu vůbec? Já bych jako teda připomněl ještě na, na, konto teda tý, jakoby, m, sexuální výkonnosti, tak bych připomněl, že máme v onlineu Kettlebell Express. <laughs> program, který je založený na swingování. <laughs> Takže máte-li nějaký nedostatky, tak umíme vyřešit. A je to prostě nás pro holky, jako jo. To nejenom chlapy, jako můžou mít jako silný pánevní dno, že jo. Říkala jsem pět Uh, neřekla si pitku. Já bych řekl, že, mm, řekl bych, že i pro kluky je docela dobrý, pokud ta holka má silný pánovní dno, jestli mi rozumíš. <laughs> tak. <laughs> If, you catch my drift. Možná jsme tímhle měli sekra začít tenhle Co jsme měli? No, tak <laughs> nevím, <laughs> tak napadly strašný tetulky já to jedno, to nemůžu. Ale to, na tohle konto teda už nám taky přišlo pár požadovků, jestli bychom nemohli udělat díl vyloženě zaměřený na sexuální výkon. Jako pokud by si hypoteticky se postavil trénink tak, abyste potom byla mašina, tak to bych jako nechala uložit. A... <laughs> hm, to je jedno. Ano. No prostě ta výbušnost a ta kondice se vám spíše hodí, než ne. Jako, tak tím bych to možná jako uzavřela. Takhle, ono, když se na ten swing podíváš. Tak bylo... A podíváš to... se na někoho, kdo souloží. Nebo záleží, no to je jedno. No prostě jsou tam jistý, jakovy, průsečíky. Ale ty co If zespov... you catch my drift. Já, no tak já myslela, že, že takhle to jako popíšeš na začátku, jo, že já bych spíš říkala, že to vypadá... A přitom já to takhle vždycky popisuju. No. Prostě to vypadá jako prcání, podívejte se na to a hned co jako uvidíte. A hlavně tam uvidíte tu správnou techniku, že jo? Protože jako... No vlastně to je hrozně jako, jednoduchý. Jako kde? Jako v pornu? do svinku. Jo, takhle. Jakože, tak, hele, víme nejčastější chyby, co třeba lidi dělají, že to jako tahají rukama. Jo, taháte to v postele rukama. To tady ta věta vytržená z kontextu. jestli mi rozumíš, If you catch my drift. no prostě... To je jedno. Já bych šel tady asi. Pojď, pojďme dál. Tak, budeme se také bavit o té technice, nebo o tom, jakou si na to máš kouli? Teď se bavíš o tom... O swingu se nejsme úporná už. Okay. Uh, já bych ještě, no, já bych se možná na chvilku zastavil u té koule, jo, protože to je, pff, tak ale, co je? <laughs> je mi pět, pardon. Ano. Uh, protože ne všechny koule jsou si rovny. If you catch my drift. Hele. No. Za prvý <laughs> swing. <laughs> sorry, sorry. Tak teď máme tak pět minut. Dejte si kafe. <laughs> to je prostě... Já jsem se na Míru ještě teďka. Ne, prosím, ne, prosím, ne. ne do trhu. Ne, prosím, ne. Pojďme tam neza, nezacházet. Ne, ne, už jsem, už jsem v klidu. Tak. Takže, na koulích záleží. Ano. Jak se máme vybrat. Black balls, meter. no nic. Uh, <laughs> hele, <laughs> rozbili jsme Pouďáka. <laughs> Pouďáko a taky moje pět vlastně. Tak to je pravda. Ten se tomu ty, ještě může. Ty, ty si to, to můžeš dovolit. Takže ty černý koule. Ne, nemusí být černý. Ty jsi to řek? Jo, to, ale jako, že to byla parafráze, no to je jedno. No. Hele, důležitý je, nebo takhle, co um, <laughs> jsem to chtěl říct? Jo, uh, Kettlebell Swing je cvik, který vůbec ospravedlňuje existenci Kettlebellu jako takového. Mm -hmm. Jo, protože prakticky se dá říct, že skoro všechno ostatní, co se cvičí s Kettlebellem, se nějak líp či hůř dá cvičit s ně, něčím jiným. Jo, tak je učku může dělat s jednoručkou, nebo s velkou činkou, nebo se Sandbagem, nebo s jiným člověkem. Tlaky, prostě všechny možné další cviky můžeš dělat taky, jako s čímkoliv. Jasně, Kettlebell má tu obrovskou výhodu, že umožňuje grip nebo jako úchop s neutrálním zápěstím, ale je to poměrně marginální. Rozhodně, jako můžeš cvičit ty věci s, s něčím jiným. Swingovat s čímkoliv jiným než s Kettlebellem se prakticky nedá, protože je to právě kvůli tomu posunutému těžišti mimo ten úchop. Takže, takže um, když si představíš ten swing, tak, uh, tak, vlastně, tak vlastně ten Kettlebell ten kettlebell ti umožňuje ten plynulej, jakoby houpavej pohyb, který třeba s jednoručkou takhle dobře fungovat nebude, jo? Mm -hmm. Tak, takže to je taková základní věc, jo? A je to jako důvod, proč, proč asi jako, dobrý, tak fajn, jako jmenujeme se železná koule, dobrý, jako pramení to z těch dob, kdy jsme cvičili jenom s kettlebellem, dneska už to tak dávno není, cvičíme s x jako různýma věcma, ale právě ten swing je důvod, proč ty kettlebelly tam vždycky zůstanou, protože na tohle to budeme vždycky používat. Mm -hmm. Tak, a teď jako otázka, uh, jestli záleží na tom, jaký jako jaký kettlebell, je, ke, fuj, jaký kettlebell budeš používat. Záleží. To, to, to je otázka. To je o, ta otázka. To byla ta no, otázka no, otázka právě. Se, to moje otázka byla. Já právě, jestli ty asi pamatuješ, takže právě teď bych na to jako by odpověděl. A uh, záleží. Uh, asi to nejkritičtější, co chceš sledovat, tak je k, jako kvalita zpracování toho madla. Jo? Mm -hmm. Protože Vem si, že ty to držíš, ty to, to madlo držíš prostě v, v prstech nebo v dlaních, respektive spíš jako v, v prstech mm, a děláš poměrně dost opakování, takže trávíš v kontaktu s tím železem docela dost času, je to dynamický pohyb, to madlo se tak jako otáčí prostě v, tý, v, tý, v těch prstech trošku, a trošku to tam tahá občas, jo, no, ještě, já jsem zapomněl říct ještě jednu věc, sorry, já se musím ještě vrátit trochu dozadu. A, když hmm. se podíváš na to, nevím, dobrý. já to řeknu možná později, To se úplně... Teď já vůbec nevím, co vůbec promiň, si promiň. Mm, No je, že celý, celý ten jako svink je založený na jednoduchý premise a to je, že síla rovná se hmotnost krát akcelerace. Jo? A ten kettlebell jako takový má malou hmotnost, mm -hmm. jako relativně, to, prostě to je lehký kus železa, jo? prostě má to, i když to má 48 kilo tak je to furt úplný hovno v porovnání s tím, co budeš dřepovat, s tím, co budeš prostě tahat na mrtvolec, s tím, co budeš jako benchovat třeba, jo? Není mm -hmm. to prostě těžký závaží. A typicky nesvingujeme se 48 čkama, jo? Většinou, většinou se pohybujeme někde kolem 20 kg pro holky a 24 až 32 prostě pro kluky, řekněme, takový jako střed, jo? Takže ta váha je relativně malá. Ale hejbe se to vzduchem docela rychle, takže, ty, takže to generuje uh, virtuální sílu. Je to, když si představíš, Jo, když, se, když, se, když si stoupneš na kuchyňskou váhu, mm. ne kuchyňskou váhu, to je to je nažrádlo, na normálně jakoby, ne, na váhu, prostě když se postavíš, tak ona, ona naváží nějaký, nějaký kila, ve tvém případě nevím kolik, 52 kilo, nebo něco takovýho. A, a, a teď si představ, že na té váze jako povyskočíš. Jo? Tak mm. ten moment, kdy jako dopadneš, tak to naváží prostě víc. o něco víc, na chvilku. A to neznamená, že tobě stoupne váha, že jo? to jako mm. tak není, to prostě je to, že ty zrychlíš to, to svoje tělo v prostoru a ono, ono vytváří nějakou virtuální, virtuální hmotnost. Mm -hmm. Ten kettlebell, ten swing funguje úplně stejně. Když by ses postavila na váhu s kettlebellem, tak bude mít těch 52 plus třeba 20, ale jakmile začneš swingovat, tak v momentě, kdy takovouhle padá dolů a míjí prostě tvůj, tvůj rozkrok, tak, uh, tak tam na zlomek sekundy ta váha bude prostě větší. A tohle je právě ten důvod, proč ten swing tak dobře funguje. Že to vlastně generuje Tady tu, tady tu, virtuální hmotnost nebo virtuální sílu, a, ale aniž by, to, aniž by, to, přetěžovalo prostě ten, ten, tvůj systém tou velkou váhou, protože to je na zlomek sekundy, je to jako v cyklu. Mm -hmm. tak. No a teďka, dobrý, když se vrátím jako k tomu, k tomu, k tomu, k tomu modelu té koule, nebo k tomu zpracování toho, té povrchové úpravy, jo? tak ty si vezmi si, že tady ta virtuální hmotnost, tak s tou se musí popat, virtuální síla, tak s tou se musí popasovávat tvoje tělo, ale ten první kontakt jsou tvoje prsty. To znamená, že pokud, pokud to madlo je nějakým způsobem hrbolatý, nebo nedej bože, ono je to vždycky vylitý jako ze, dvou, ze dvou kusů, je to prostě ten kettlebell z litiny, takže je to v nějaký formě, do té se naléje ta letina. A dost často u těch levnějších, levnějších modelů, promin, bejvá, bejvá, v uprostřed toho madla jako podelný svár, nebo prostě takový ten otřep, nebo jak to nazvat, to je úplně jako killer prostě pro tvoje prsty, jo? to ti, mm -hmm. to ti prostě kůži na rukách. Um, potom ještě to, povrchová úprava, dost často je to jako vlastně natřený barvou, ta barva se postupem času voloupe, takže ti tam vzniknou, vzniknou ti tam zase prostě nějaký nerovnosti, které ti prostě budou likvidovat kůži, to je něco, co taky nechceš, ale zároveň Nechceš ani třeba chromovaný madla, ty jsou zase moc, uh, jak se to říká, kluský? moc kluský a ono prostě u toho swingu se ti budou potit ruce, děláš prostě hodně opakování, bude ti selhávat úchop, takže to je nejrychlejší cesta, jak to pustit někomu prostě do ksichtu, jo? Mm -hmm. uh, To je i důvod, třeba závodní kettlebelly, ty mají trošičku jiný tvar, než, než ty, co používáme my, ty hardstyle kettlebelly a ty mají vlastně chromovaný madlo, mají vlastně všechny stejný tvar ale liší, liší se, jako dutostí a podle toho jsou jako různě těžký a ty mají takový spíš obdelníkový tvar toho madla, je takový jako, prostě to madlo je zapuštěný jako kolmo do té koule mm -hmm. um, ale tam třeba, a ty mají teda jako uh, hladkou tu povrchovou úpravu, ale tam se dělá to, že ty normálně vezmeš uh, šmirgl, prostě vošmirgluješ to a je to docela náročný proces, kdy vlastně, mm -hmm. kdy vlastně šmirgluješ to madlo, a, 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 a jako mažeš do něj magnézium, a znova to vašmíruješ, a znova dáváš mágo, a vlastně úplně zruší, jako by uděláš hrubou texturu toho madla, abys prostě měla lepší grip na tom. Jo? Mm -hmm. Takže tohle jsou takové věci, na které dávat bacha. A, samozřejmě bavíme se jako o železných koulích. Jo? Pokud je to jakýkoliv jiný než železní, jak to vůbec nechceš používat. No, prostě to, co mají v Lidlu, v Tigeru a to, to, to co se možná jako těžítko zlegnulce, no. ale ne, ne, nedělte s tím nic. Ale jakmile je to, jakmile je to kožený, Jakmile jsou? Taky jsou, jsou, jsou jako, že je můžeš naplnit různým množstvím jako závaží, že takový pytel kožený, to je úplná debilita, prostě to mm. vyrobil někdo, kdo vůbec neví, jak to funguje, jo? Mm -hmm. Že to plastový, tak to buď to je to, jako buď to, minimálně to má přesně ten podelný uprostřed toho madla to má ten podelný svár, který samozřejmě tě prostě, jako ten tí urve prsty, anebo mm -hmm. a nebo uh, to dělal dřív in sportline, že to ještě dělají, takže to bylo vyloženě poskládaný z několika plastových kusů, takže těch svárů tam bylo ještě víc, to je úplně na hovno, jo? Navíc, ty plastové kettlebelly jsou zpravidla plněný nějakým betem, Tónem, takže jsou obrovský, prostě strašně na se prostě s tím cvičí, smrzný zprosty, teď od té doby, co jsme, jsme, se, jsme se bavili o těch instagramových dementech, uh, tak já se uklidním. Uh, takže, takže, první předpoklad je, že to je železný, druhý předpoklad je, že to má opravdu jako... Uh, Hrubou, opravdu. Jako, no, že to madlo prostě nemá vůbec žádný, žádný hrboli, výstupky, mm -hmm. ale zároveň má trochu texturu, aby nebylo úplně, úplně hladký. Mm -hmm. Long story short, Kupte <laughs> si naše kettlebelly. Kupte uh, si naše kettlebelly. je to hrozně zajímavé. Já jsem se o tom zrovna teďka s někým bavil. Jak vlastně, je, jsou asi čtyři značky na světě, které dělají jako kettlebelly v, prostě v, v podobném stylu. Mm -hmm. To znamená podobný tvar, podobná, to má ten e-coating, prostě ta, ta, povrchová úprava. Um, ono to je dobrý i v tom, že jsou prakticky nesmrtelní, Dokud to nehodíš, dokud, s tím nešvihneš o tvrdý povrch a když to spadne na, na madlo, tak ono je to litina, takže je to křehký. Takže když to spadne jako pod blbým úhlem, může se ti stát, že se urve madlo. A to se nám třeba se nám to nikdy nestalo. Ne? S RKC koulema se to nikdy nestalo, pokud vím. No. Uh, měli, jsme, měli, jsme, asi dvě, dvě koule, které jsme urvali madla, ale to byly, to byly nějaký levnější. Nebo nějaký jako šmečka. Ale je hrozně zajímavý, že jsou fakt jako asi čtyři, čtyři jako firmy na světě, jedna z nich je teda Door nebo RKC, uh, Rogue dělá docela dobrý kettlebelly, Některé ty firmy už vlastně neexistují, nějaký Briti to dělali, který byly dobrý, ale nějak to jako, zkrachovalo, nevím. A je hrozně zajímavý, že se nikomu nedaří to jako okopírovat, že hmm. oni už jsou prostě jsou na trhu jako roky, uh, prostě fakt jako 20 let třeba a, a, a nějak se jako nikomu to nepodařilo furt jako nějak jako, skopírovat což je dobrý teda pro nás asi, ale, ale, chci říct, že prostě jako já bych asi neswingoval s ničím jiným než, než jako s Dragon Door to, to jsou ty RKC. Uh, Rogue jsou taky docela dobrý, ale tuším, že se nedají koupit v Čechách a teď si nejsem úplně jistý, takže tam se prostě posereš jako z toho shippingu hmm. a, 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 prostě cokoliv, jako co není, co není Dragon Door nebo, nebo teda Rogue, tak bych asi jako úplně, úplně nepoužíval, protože to má prostě, a to jsme se bavili jenom jako o madle, oni jsou pak další, Další faktory třeba to, že mají nepřesné váhy ty, ty laciní kettlebelly, že to může odskočit třeba o od 3 kg, což je docela, to je docela znát. To je docela znát, už je vlastně jako jiná váha kettlebellu. Jo? <laughs> a, a, pak je co si myslím docela zásadní, vlastně, aby to mělo rovný madlo, aby to dobře stálo na zemi. Jo? To taky dost často není. Madlo? Že, sorry, dno, mm -hmm. pardon, rovný dno, uh, protože dost často, dost často, to má hrbolo týdno, takže to ne, jako nesedí, jako ne, ne, nedrží to na zemi. A, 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 ta povrchová úprava je super. Jako, že já fakt jako v kouli máme v kouli máme koule, což je uh, kettlebelly, které tam jsou od samého začátku, jako na tom se střídají tisíce lidí, uh, až, až do doby před covidem jsme se nějak zásadně jako nestarali o, o nějakou údržbu, tak teď se to jako dezinfikuje pravidelně, ale, mm. ale předtím se to nikdo nikdy jako nedělal a ty koule jsou v zásadě v podobném stavu, jako když jsme je vybalili z krabice. Mm. To je jako to je klobouk dolů, jako předtím, jak jsou neuvěřitelně vodolní. No tak. a shodou okolností okolostí, teď nám zrovna přišla, přišla nová dodávka koulí. Mm -hmm. Já to vím, protože vždycky někdo, kdo to má na starost, tak potom brečí v naší společné komunikaci na base campu a, a hledá dobrovolníky, kdo to hmm. potájí. Takže je to, byl to trénink navíc. Ale jo, měl by se mít teď koule od 4 do 48 kilo, jestli to říkám správně, což je docela velký rozptyl. A je to shop železná koule CZ. A to rebrandovat? Bude, ale to ještě nemůžeme říkat. Dobře. To bude dneska řešit s Mediákem. Dobře. Hele, když jsme u těch vách, jo, tak já si tady ještě teda odskočím. Ne, nebudu si odskakovat, ale ještě, ještě tady přeskočím tu techniku a podíváme se, podíváme se na ty váhy. Mhm. Mm Počkej, váhy v jakém smyslu? Dobrý, hele, tak váhy abych, kettlebellu. abych to jenom jako uzavřela. Takže pokud jste to prostě kettlebell, tak jako aniž bych si chtěla uh, dávat malou domu, ale chci stejně, tak doporučujeme prostě protože je prostě vypadají nejlíp, vydrží vám celý život, a máme je my navíc, takže... <laughs> no, <laughs> win, no. Win, win. A, a ruce. Přesně. Ono, mm -hmm. mm, taková, taková, jako logická geneze, kam, kam, jako se posouvat dál z toho swingování, jo. Tak začínáš swingama v obou ruč, pak většinou pokračuješ na nějaký swingy jednoruč a z nich potom jdeš jako na nějaký další pokračující cviky, což je typicky právě přemístění, to je, když přemístuješ kettlebell, jakoby, tak řekněme, na rameno nebo prostě na, na úroveň hrudníku. A, a nebo se trhá. Dělají se trhy, sneče, to znamená, to znamená, uděláš swing, který nekončí před hrudníkem, ale v propnutý paži nad hlavou. Mm -hmm. Jednoruč se to dělá, jo? No a tam, když se nad tím jako zamyslíš, tam potom dochází k tomu, že to madlo se ti protočí, se ti protočí skoro o 360 stupňů v té dlaně, jo? Mm -hmm. A po, v ten moment začíná být opravdu kritický, aby prostě to madlo nemělo žádný hrbol, žádnou nerovnost, žádnou ostrou hranu, žádný svár, žádný otřep, nic takového protože jako, jako, když prostě budeš dělat tyhle ty cviky a děláš jich 100, 150 za trénink, tak uh, prostě o tu, o tu, kůži přijdeš. A když nemáš kůži na dlaních, tak kromě toho, že je to fakt nepříjemný, tak jako se ti ani moc dobře necvičí, jo? Takže, takže vlastně jako většinou ani jako necvičíš. Ale všem mít kůži prostě. Což teda můžu říct, znám takovou jednu, ta si zpěvala, ta na dlaních první den swingovací výzvy a možná můžeš sama říct, jak, možná si vzpomeneš, jak tenkrát to, jak, Myslím, jak jsem si servala úplně celý dlaně tak, že mi to začalo hnisat, nemohla jsem spát, ty bylo to jak debil. Ale... já jsem teda nechtěl prozrazovat, že to byla ty, ale... No, ale tak já, hele, jako, rozumíš, jak říkám, já jsem ten pionýr slepých uliček, jo. já si to za vás všechno vyzkouším, vy jste už netrpěli. Takže pro nás, ne, není dobrý začínat se svinkama tak, že jich první den uděláte 15 třeba, jo, nedoporučuju úplně. Mm -hmm. Protože já jsem pak se nemohla dovolit úplně ztrácet ty další dny, takže jsem jenom ustřihla ponožky a navlíkla jsem se to teda na dlaně. Ale lepší fakt jako spíše tu kůži tam jako mít. A myslím, že jsem to tehdy počítala, dorostla mi asi za tak dní ta kůža, no. Ty se ruka. Jinak to bylo dost nechutný, ale taky musím říct. Takže nedoporučuju. Buďte na sebe opatrný a, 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 a to přestřelit. Či už bychom se mohli dostat k těm váhám. Uh, no, počkej. Jako mohli. Ale ještě bych udělal takový flash, flashback. Aha. Ty jsi chtěla, abych se tě na začátku zeptal, co znamenaly swingy pro tebe. Tak to už jako nic, že jo? To už jsme to všechno řekli. No tak a míříš k něčemu No, tak já, ne, tak já si myslím, že chceš nějakou svou zkušenost dělat. Teď jsi byla zrovna jako... Já víš, já jsem jako... Ty potřebuješ něco najít, tak chceš, abych ho Ne, koumout. ne, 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 ale ty jsi teďka byla, ty, jsi, ty, ty takovou jako negativní zkušenost, tak no. já bych chtěla uzavřít nějak pozitivně, tu tvoji zkušenost. To já už jsem říkala, že no. prostě mě to, jako to bylo třeba úplně první věc, když jsme našli no. chodit do koule tehdy, a učili jsme se swingy, tak uh, já jsem strašně trpěla na bolesti hlavy, vždycky na migrény. Snažili se mi to léčit od malička, nikdy to nefungovalo, maximálně nějaký brutální drejáky, jako lajky, po kterých jsem potom spala akorát hrozně dlouho. A swingy byly asi tak první, co... Předpokládám, že to byly svingy, protože to byla jediná proměna tehdy a přestala mě bolet hlava. To je krásný. A i teď to na sobě jako dost cítím, když jsem měla období, kdy jsem to trošku vypouštěla z tréninku, protože přece, přece jsem, jsem měla na konci vždycky toho tréninkového bloku. A to prostě se vám občas stane, když je horko, že, že už se vám nechce prostě swingovat. Že, jdeš, že de, že prostě si pro kettlebell zakoupneš a omlom neuděláš ty swingy. No přesně, nebo jdu si pro kettlebell a jdu na pivo najednou místo toho, že <laughs> to se mi stává. Ale, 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 <laughs> ale je, jako ono mě to vždycky strašně brzo dožené. že vím, že třeba na ty moje záda mi ty dělají asi tři věci úplně nejlíp, jsou to swingy, jsou to schyby a jsou to Jeffersony. A to je takový kombo, kdy jako já jsem fakt se o tom, že jsem ty záda v životě neměla v lepší kondici než jako teď. A to už mi není málo, přátelé. Já vím, že to bez není poznat, není. Tak, pojďme k těm váhám. A určitě to, že není poznat, že ti není málo, je taky zásluha swingu. To, jo, určitě. Takže máme Kettlebell Express normálně na digitální díčka, cz. tam se swinguje hodně. Pokud, ale... nechce, pokud nechcete vypadat jak stará sračka, Cvičte to. Ale máš pravdu, tak když jsme tady měli Barbaru Paldus, tak říkala, že to cvičení je prostě hrozně důležitý, samozřejmě pro nějakou kondici pleti a, a tak. No, tak... Mm. Jsme to prodali? Můžeme mm. těm váhám? Tak pojďme k těm váhám. Počkej, a mě ještě zajímá takhle. Za ty váhy a za druhý, kam do tréninku vůbec jako patří to swingování a jak se to dá případně jako variovat. Protože já vím, že třeba ve svém programu mívám takový variace typu, že mám třeba hodně opakování s menší váhou a nebo málo opakování s větší váhou a to bych potřeboval zase do toho milého kontextu, že? Mhm. Mm OK. Takže ty váhy. Mm -hmm. My jsme se tady bavili o tom, že mm, takový Vlastně swing a, a vzpírání jsou takové dvě řekněme dvě strany nějakého pomyslného kontinua, jo? Uh, a v jeho středu bude těžký pozved, těžký mrtvý tah, mm -hmm. kdy všechno, všechny tyhle, ty, tyhle ty cviky se dají klasifikovat jako ohybky kyčlích, jo? Do jisté míry. U toho vzpírání je to takový hmm, trošku s ale pro potřeby teďka toho našeho vyprávění. Uh, se takhle k tomu budeme chovat. Pohyb v kyčlích, uh, sorry, v kyčlích, nebo hip hinge, je trochu něco jiného než dřep, i když to neskušenému oku může připadat velice podobný. Ten zásadní rozdíl je, že ve dřepu cestuje pánev především dolů uh -huh. um, a dochází tam k velký flexi nebo k vysokým míře flexe kolen. Prostě ohejbají se hodně kolena, zavírají se, přibližuje se stehenní kost prostě k klejtku nebo zadní strana stehen klejtku. Zatímco u toho ohybu v kyčlích, u toho hybinže, je to trošku něco jiného. Tam ta pánev, ty si to můžeš představit jednoduše tak, že ta pánev cestuje horizontálně. Je to, jak kdyby si stála zády ke stěně. Představila si, že máš v zadku zaražený razítko a chtěla jsi ho prostě obtisknout na tu, stě, na tu stěnu za sebe. Takhle já to vysvětluji. Uh -huh. Ta flexe těch kolen tam je trochu, ohejbají se ty kolena trochu, ale podstatně méně než u dřepu, uh, holeně prakticky téměř necestují. Dopředu je to samozřejmě všechno potřeba brát s rezervou, protože záleží, jaký máš prostě dílky jednotlivých uh, kostí, jaký máš pákový poměr, jaká je tvoje sportovní historie. Jo? Někdo, kdo je bejvalý spírač, bude určitě hejbat kolena má u swingu trochu víc dopředu než, než někdo jako jiný, ale to je nepodstatný možná teďka proto to vyprávění. No a uh, takže prostě kontinuum tohohle, tohohle toho ohybu v kyčlích. Na té straně toho vzpírání máš velkou váhu a. Um, sorry, jsem úplný kreten. <laughs> uh, smažte to, prosím. vás, to všechno nemenom. špatně. Jdem to vypni to. natočíme to znova. Ne, si jsem srandu. Uh, na na té na na jedné straně právě naopak je ten pozved, mm -hmm. mrtvý tak s činkou, na té na straně druhý je ten swing a někde ve prostřed je vzpírání, takhle to je, jo? To Já jsem už vůbec zapomněl, že z toho říkal, to, to, se mohl nechat být, to by si jo, někdo nevšiml. Jo, nikdo by si to nevšiml, <laughs> to se nikdo nezajímá, co říká. <laughs> a teď, když se na to díváš jako z hlediska rychlosti, no? rychlosti pohybu toho závaží, mm -hmm. tak mm, ten pozved, když se budeme bavit o nějaký max pozvedu, tak ten prostě není rychlej, jo? to trvá 10-15 sekund klidně, než to vytáhneš nahoru, když se budeme bavit fakt o maximálním pokusu, jo? Uh, takže je to kombinace velká váha, Malá rychlost, a to spírání je o něco menší váha než u toho pozvedu, typicky prostě přemístíš menší závaží než jsi schopná vzvednout ze země, logicky, takže je to řekneme střední váha, střední rychlost, Ta ten kettlebell, swing nebo nějaký jako derivace toho swingu, tak je strašně malá váha, ale naopak prostě vysoká rychlost. A ty můžeš poměrně podobného efektu dosáhnout, ne, není to úplně 100% pravda, ale podobného efektu můžeš dosáhnout každým z těchto těch přístupů. Jo, a teď samozřejmě potom, potom, nějakým způsobem hraje roli právě třeba ta učící křivka, jak je těžký to se naučit, hraje roli prostě třeba těžký pozvedy mají prostě velký um, uh, že dělají jako velký systemický přetížení, prostě máš potom, máš potom, díl to regeneruješ, jo? nedá se to cvičit tak často, uh, takže, prostě, takže prostě je potřeba k tomu takhle přistupovat. Jo. A proč o tom mluvím? Protože aby to takhle fungovalo, aby ten, aby ten swing jako dodržel tady tu, tady tu, logiku toho, že s malou váhou hýbeš rychle, tak ta váha má nějaký jako horní strop. Jo? Typicky je to zhruba třetina vlastní váhy pro chlapy a čtvrtina vlastní váhy pro holky. Plus, minus. Jo? Samozřejmě záleží na tom, jak je ten člověk pokročilej. To to řekl jo, otevři kalkulačku. Jo, si kalkulačku. vychází to, vychází to Čtvrtina se říkal, jo. Ano. Všaký, a to je děleno čtyřma? No. Ano, je to děleno čtyřma. Jo, určitě, jo. Ano, určitě. Tak 15, je to, to je málo. No, tak je to třeba 16 kilo, jako pro tebe. Dře. Teď, proč, jako to neznamená, že nejsi schopná swingovat s větší koulí. Seš. Aha. Ale a ty jsi jako hm, poměrně jako pokročila už jako v tomhle smyslu, jo, takže pro tebe to, ta formule úplně platit nebude. Ale to, to, co se snažím říct, je, že s takovouhle váhou, to znamená pro tebe asi jako zhruba těch 16, 16 kilo, tak je to, tak je to, mimochodem, uh, tak teď se ukázalo, že možná nemáš 52kg. No, já jsem tak. <laughs> jako bylo to hezký chvilku si to myslet, ale... No, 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 dobrý. No nic, tak to je prostě váha, se kterou, to je takový ten sweet spot, mezi tím, že to je dostatečná váha pro to, aby to mělo nějaký efekt a tvoje tělo bylo donucené k nějaký adaptaci, protože když budeš swingovat se 4kg kettlebellem, tak to nemusíš vůbec dělat, ale zároveň to není moc velká váha na to, abys už nebyla schopná to dělat rychle, explozivně svižně, mm -hmm. jo? Protože to je vlastně to klíčový. Jako u toho swingu vlastně to nejklíčovější je, že nemusíš se hlásit. <laughs> u toho swingu je nejklíčovější, že to prostě pošleš dopředu, dopředu rychle. A logicky, čím, čím, víc tu váhu budeš jako zvyšovat, čím víc více budeš jako zvedat na tady tu zhruba čtvrtinu nebo třetinu své vlastní váhy, tak tím méně to bude pomalý. A to, to, má taky jako svůj význam. Jo? A k tomu se jako dostaneme ještě nebo za, za, chviličku. Ale když to řeknu jako úplně generálně, kdybych měl doporučit nějakou váhu, se kterou swingovat, tak je to zhruba takhle. Což znamená, 16 kg pro holky, 24, 28 kg pro, pro chlapy. To je fakt takový jako sweet spot, kde, kde budeš jako čerpat největší benefity z toho, z toho swingu. A to platí teda pro za, spíš začátečníky. Skoro ne? pro všechny. Jo? Tak ty samozřejmě, hele, tak ten přístup je, ty, že je to ten fyzický rozvoj, je furt nějaký žonglování prostě s nějakýma různýma fyzickýma atributama. Ideálně je to tak, že ty vždycky identifikuješ nějaký slabý článek a jemu se nějakou dobu věnuješ. Typicky ta doba trvá jako minimálně jeden tréninkový cyklus. Který je 6, 8, 12, maximálně třeba 16 týdnů. Uhum. Typicky je to víc než jeden cyklus, jo, tak záleží prostě. A to je jedno, tam nechci jako teďka zabíhat. Takže ty, takže ten balk toho tréninku v rámci toho roku, toho swingování, by mělo být tohle. To znamená, děláš 10 až 20 uh, opakování na sérii, 5 až 10 sérií, něco takového, jo. Uhum. Takže to vychází na nějakých já nevím, 50 až 150 swingů za trénink, kolem nějakých, dejme tomu, 300 až 500 swingů za týden, jeden tréninkový. A to gro, na čemu ten chleba s máslem toho swingování by mělo být, dělat prostě rychlý explozivní opakování se s váhou, která reprezentuje zhruba třetinu váhy pro chlapy, čtvrtinu váhy pro ženský. Mm -hmm. jo? To samozřejmě neznamená, že nemůžeš pak jako, jako tady z toho formátu deviovat někam, jo? Můžeš samozřejmě jako si vzít lehčí váhu a dělat třeba delší ty, ty, tréninky nebo, nebo víc opakování v sériích, jo? Můžeš si vzít naopak těžší váhu a dělat třeba jako kratší ty tréninky nebo méně opakování v sériích nebo méně sérií a soustředit se víc prostě na ten, uh, to bude mít pak jako prostě větší, větší efekt, spíš jako ve silovej, než třeba vytrvalostní, jo? Mm -hmm. to, Jakože těžká váha, málo opakování versus lehká váha, víc opakování. Mm -hmm. Záleží, co od toho chceš, jo? A co to teda, jak teď zrovna přemýšlím nad svým jako tréninkovým plánem, který jsem psal ty. Já se ho nepamatuju. No tam se hodně zadevioval, co mi mm -hmm. líbí tady to slovo. Protože tam mám tři typy swingu, myslím. Jeden to takový nejvíc asi easy, to do. Z... S 20 do 20 opakování. Pak tam mám, to je pěkná sračka, s 18 jednoruční swingy do 15, to je hrozný. A pak mám 34 do 10 opáček, jdu. Mm -hmm. A to už mi přijde taky zvláštní. No, ale tam je to třeba o tom, ten, ten důvod je právě třeba ten, konkrétně ty těžké swingy. Jakmile si zvykneš na tu někdy nebo to můžou klidně naši posluchači zkusit, jo? pokud máte doma víc um, víc um, velikostí kettlebellů, tak si dejte, tak si dejte za sebe třeba 16, 24, 32. Uh -huh. Jo? A, a, můžete udělat 10 swingů s 16. kou Můžete si je dát, můžete si je dát třeba 5 metrů od sebe, třeba někde venku. Jo? Až prostě, takže 10, 10 metrů lajna, na začátku je 16, ve prostě 24, na konci 32. Jo? Uh -huh. Například, prostě lehký, střední, těžký. Uděláš 10 swingů s tou, s tou lehkou, potom ujdeš těch 5, 5 metrů k té další, to je tvůj čas na odpočinek, uděláš si setup, vocvinguješ 10 opakování s tou střední, potom s tou těžkou, uh -huh. pak se vrátíš těch 10 metrů na ten začátek a hnedka po té 32. si dáš zase tu šestnáctku. Uh -huh. A uvidíš, že najednou ta šestnáctka bude lítat prostě jak z praku. A ten, to, že vlastně uděláš nějaký cyklus tréninkový s těžší váhou a uděláš na tom nějaký objem a trochu jako zesílíš, tak ti umožní potom s tou, s tou tvojí jakoby, klasickou standardní váhou v uvozovkách prostě dělat explozivnější ty opakování. Jasně. takže no, to je třeba jeden z těch důvodů. A teď nechci úplně zabíhat asi jako do úplných detailů toho programu, ono by bylo potřeba vysvětlit ho celý v kontextu, chápu, chápu. Ale, ale, tohle je třeba jedna z, těch, jedna z těch, věcí. Já mám taky dvě ještě podotázky, co je tak registru, že se lidi často ptají. Hele, za prvý, třeba u nás v každý vždycky pendá, když dostane na swingy nějakou fakt jako lehkou koule, jo, dvanáctku třeba nebo něco, že prostě se mu s tím blbě swinguje. Já teda musím říct mě taky, že líp se mi vždycky bude swingovat s trošku těžší koulí, než, než tady s těma úplně lehkejma, tak to bych chtěla nějak jako vokomentovat od tebe. Já vůbec nevím, co je otázka. Aha, no tak proč, no pro, ne, hele, představ si, že mám prostě 12-kilovou kouli a prostě mi... To si ještě pr... představit? A mi přijde, že <laughs> prostě, já nevím, že to prostě... Nemám to asi popsat, prostě s tou šestnáctkou to jde líp, no prostě každý, kdo se kdy, někdy spinkovat s těma dvěma váhama, tak mi dáte za pravdu, jo. A jestli teda není lepší, si brát vždycky tu těžší, ten mi určitě řekne, že ne, jako že ta lehčí asi má nějaký důvod, proč Hele, je lepší, je lepší, jsou lepší digitální hodinky nebo, nebo sirky? Aha. Dři. Víš, jako to je, prostě to je strašně otázka bez kontextu, jo. To záleží. Prostě to není jako lepší nebo horší. Málo co je v tréninku lepší nebo horší. Mm -hmm. prostě každá věc má nějaký účel. Samozřejmě některé věci vedou efektivněji a rychleji k výsledku, než jako nějaký jiný, to je pravda. Ale zeptat se, jestli je lepší swingovat s 12 nebo s 16, je, to špatně položená otázka. O teď se tě nechci dotknout. No ale... to já to byl vypokládám, ale no jakože no. se mi to s tím dělá hůř <laughs> prostě, rozumíš? No jasně. O tom jde. No jasně, protože proto, to, je jako, to, je bez debaty, jo? Protože je těžký, ty potřebuješ nějakou míru toho odporu pro to, aby ten aby ten, uh, aby ten pohyb jako, byl provedený správně. Ale to je právě možná taky ten důvod, já nevím, jako, jo, teď mně nenapadá konkrétní, konkrétní případ, ale, ale je, jako, ty musíš být schopná ten, ten svěk provést technicky správně. Mm. Já jsem schopný swingovat se čtyřkou a bude to vypadat prostě hezky. Mm -hmm. A měl by toho každý být schopný. Mm -hmm. A možná ti právě pomůže, možná právě jako, to, ta práce s tou toho váhou ti pomůže najít jako, lepší ten fine tuning té tý, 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 tý míry. Mm, té tenze a té síly, kterou do toho dáváš. Jo? Mm -hmm. Ale ty já nevím, jako, jak je teďka. Ne, ty to řekl dobře. Právě zase moje debilní otázka ti umožnila za, zářit uh, svůj modrží, rozumíš? <laughs> okay. A dobře, a ještě mám poslední, to taky spíš jako fun fact, nebo spíš uh, fun no, no, question. So fun no fun so question. Fun fact, fun question. jestli je možný swingovat s vlastní váhou? Je, je možný. Je možný swingovat s větší než vlastní váhou. A to... A jde to, jde to, ale je prostě, už to jako otázka zní, že to furt jako bude swing, jo, mm -hmm. bude, to bude to takový jako rychlejší pozved možná, jako prostě už tomu nejspíš bude chybět ta výbušnost, už tomu nejspíš bude, možná to nebude tak vysoký, možná nebudeš swingovat do úrovně hrudníku, ale jenom třeba do úrovně pasu, jo? Mm -hmm. ale uh, já si myslím, že třeba Max Chang má někde na, na, na YouTube video, jak si vyrobil takovej, uh, protože ono tak jako seš omezená jako standardní váha, standardníma váhama kettlebellu, ty ne samozřejmě, my máme v kouli stejně těžký kettlebell, jako seš ty. Můžeme to zítra jako empiricky dokázat, že to jde, jo. A, to, to já nefinglu, že? Ale to si myslím, že určitě, jo. Určitě, a já jsem vlastně swingoval těžší váhu, než, než jsem, byl, než jsem měl já. Jsem, jo. já jsem, no jo, já jsem swingoval nějakou 90 něco, asi 92, jestli to je. A v 80 jsem swingoval, když jsem na 72 kilo. Je to úplně v pohodě, je to úplně jako v pohodě, ale samozřejmě to není, tak výbušný, tak explozivní, jako, jako ta 24 třeba, nebo, nebo 32. Mm -hmm. Co chci říct, jenom zajímavý, taky ne moc fun fact, protože to není zase tak vtipný, ale, ale Max Schenk kdysi experimentoval s tím, že, že měl takový, to, a myslím, že to má i Tim Ferriss v nějaký knížce, že máš takový, takový, to, takový to témadlo, Představ si, to jako, si to jako tu věc, kter, na kterou nakládáme kotouče, když cvičíme kladku. Prostě jako i trn, mm -hmm. který má dole jako nějaký tečko nebo nějaký prostě, aby na tom drželi ty kotouče. Mm -hmm. Ale potom, když na to naložíš tu váhu, tak, tak další madlo našroubuješ nahoru. Takže to má jako tvar tajčka, pod kterým jsou ty kotouče. Kdyby se prostě na, tu, na ten vršek tý, toho trnu, na tu kladku nasadila, nasadila, prostě nějaký, nějaký madlo. Aha. A takže to můžeš vzít a swingovat s tím, ale není to kettlebell, ale jsou tam kotouče. A já mám, teď možná budu kecat, koukněte se na YouTube, prověřte to, má to Max Schenk na svém kanálu. A já si myslím, že swingoval s nějakýma ty vole, 140 kg nebo něco takového tam měl. Mus, bylo to tak velký, že musel stát na nějakých, na nějakých plyoboxech, aby to vůbec se mu to vešlo jako pod, pod, pod nohy, protože to bylo vysoký. A samozřejmě, že to prostě vůbec nevypadá jako swing, jakože houpeš s tím, zvedáš se, ale prostě je to, je to nízký, ne, chybí tomu jako explozivita, to je to spíš jako tak jako feat of strength, než, než jako cokoliv, co bys jako asi regulárně chtěla mít v tréninku. Mm. Ale jde to, jde to, samozřejmě, že to jde. OK. Tak. Takže se můžeme už podívat na tu techniku, asi když se tady bavíme o takým jako oslým můstkem k tomu. Aby to vypadalo jako swing. A, aby to vypadalo jako swing. To základní, a od toho se odvíjí vlastně jako všechno. A, a teď jsme tady vlastně se o tom jako bavili, že by to mělo být explozivní, že by to mělo být zhruba do úrovně hrudníku. Proč? Protože esenciálně kettlebell swing je projekce síly směrem dopředu. Mhm. Je to, jak kdybyste to chtěla vzít, zhoupnout to mezi nohama, nebo strhnout to těsně pod rozkrok, a pak se prudce postavit a tímhle pohybem to chceš zahodit co nejdál do dálky. Mm -hmm. To je jako esence swingu. A od toho se vlastně odvíjí všechno ostatní. Ty nemůžeš zahodit nějakou věc daleko před sebe, aniž bys to udělala rychle. To nejde prostě udělat, nejde to udělat pomalu. Nejde to zahodit hodně daleko před sebe, aniž bys to měla blízko u těžiště. Prostě potřebuješ srovnat svoje těžiště a těžiště té koule. Takže nemůžeš to tahat po zemi. Ale musí, musíš s tím mít, my říkáme typicky, že máš mít dlaně nad úrovní kolen při tom backswingu, při tom pohybu dozadu. Typicky chceš mít dlaně a madlo koule co nejblíž svému vlastnímu rozkroku. Mm -hmm. Nejde něco zahodit daleko do dálky, aniž by se celá nepropnula. Prostě nejde to udělat jako v takovém tom polo, poloskrčeném stavu. Jo? E, no a když to chceš zahodit do dálky, tak nedává smysl zvedat to vejš než do úrovně hrudníku nebo maximálně ramen. Jo? Chceš to hodit prostě dopředu. Když by si udělala ten backswing, z to mezi, mezi nohama dozadu a pak se prudce postavila, teď takovouhle vyletí nahoru a tam si dala jako pauzu. Mm -hmm. Zmraz jako screenshot, kdyby tam udělala. Tak tvoje rameno, loket, zápěstí, dlaně a takovouhle budou tvořit jednu jednu linii. Na tohle to je skvělý drill. Máme ho taky v, vlastně v každém uh, onlinovém programu, ve kterém ve uh, se swinguje. A samozřejmě, že to děláme v kouli, prostě je to nejrychlejší způsob, jak se naučit swingovat je to takzvaný ručníkový swing. To znamená, že protáhneš srolovaný ručník madlem kettlebellu a chytneš každý ten konec toho ručníku jednou rukou. A to madlo už není, to madlo musíš otočit o 90 stupňů, jo? Že, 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 vlastně když prochází mezi nohama, tak je rovnoběžný na chodidla, není, není kolmo na ně. Držíš, to, držíš ten ručník, každou tu, ten kus toho ručníku hodně blízko u toho madla a furt chceš hejbat rukama hodně blízko u, u rozkroku, když to jde dozadu. Jo? A a, no a uděláš ten swing, a pokud v té horní pozici takovouhle míří směrem od tebe, a ten, ten ručník je napnutý směrem dopředu, tak je to dobře. Pokud takovouhle vysí za tvé dlaní směrem dolů, tak to znamená, že do toho nedáváš dost síly z pánve, ale zvedáš to rukama. Mm -hmm. Takže to je další jako hrozně důležitý, důležitý moment u toho swingu. Hmm, to znamená, ten powerhouse, ten, ten motor toho swingu je tvoje prdel, nebo nejenom tvoje, ale každý, kdo to cvičí. <laughs> to je skvělý tip A prdelky čle, zadní strana z té nohy. Jo? Není to vůbec o rukách, nemáš z toho. Naopak, tvé ruce jsou úplně, úplně volné. Ty to jenom držej a vedou to po správný trajektorii. My vždycky říkáme, že ruce ve swingu jsou řetězy nebo lana zakončený hákama. To znamená, vůbec nemají jako žádnou šanci to zvedat nahoru, prostě jenom to jenom to usměrňují po té správné trajektorii. Mm -hmm. To je, co se týče pohybu té tý koule v prostoru. Jo? To znamená, je to rychlý explozivní, končí to v úrovni hrudníku, protože promítáš sílu směrem dopředu a takovouhle se hejbe blízko u tvýho těžiště, jo, když padá dolů, tak to netáháš pod kolenama nebo někde po zemi, ale prostě míříš se na svůj vlastní rozkrok a dělá se to rychle explozivně. Co se týče pohybu tvýho těla, na to se ještě podíváme, je to velice, je to vlastně pozved. Uh -huh. Je to pozved, u kterého netáháš činku nahoru dolů, ale houpeš koulí dopředu dozadu, nebo dozadu dopředu respektive. Principiálně je to, ale úplně to stejný. Takže Dělali jsme rozbor techniky pozvedu v nějakým z dřívejších dílů. Myslím, že se jmenoval Pozved. Nebo ne? Možná ne. Možná to byl díl Oprdely. Možná to byl díl Oprdely. Já už nevím. To je jedno. Tak, prostě, tak si poslechněte všechno Raději. Ne, Nebo tahajte mrtvole. Tahajte mrtvole. Možná. Nevím. Okay. No, poslechněte si všechny díly. Tak tam to tady. je, ale jenom rychle si to zopakuju. Když to vezmu od spoda nahoru. Uh -huh. Tak začíná to postojem. Musím zkoušet. No, asi nemusíš. Postoj, postoj je o něco víc než naší ramen. To znamená, když roztáhneš nohy, postavíš se uh, špičky, mířej plus minus dopředu, můžou být lehce otevřený ven, ale spíš je to jako, že jsou chodidla rovnoběžný A když by si v tu chvíli uh, prostě v dlaně, dlaně, roztáhla naší, nebo prsty dlaně nezdraví, je to roztáhla naší zku ramen a, a dala, to, dala, to, jako pod ty nohy, tak, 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 ty tvý ruce budou mezi těma chodidlama. Bude to, bude to užší než ty, než ty chodidla. Tak. Uh, to jsou chodidla. Holeně, budeme se o té jako zadní pozici, ta mm -hmm. horní pozice je jasná, prostě stojíš jako vzpřímeně, tak ta, tak ta zadní, zadní pozice, kdy, je to říkáš tomu backswing, jo? kdy mm -hmm. ten kettlebell je prostě pod tvým zadkem, míří směrem dozadu. Holeně jsou víceméně kolmo k zemi, kolena jsou nad kotníkama. Říkáme vždycky, že si, to, že musíš být schopný, jakože si můžeš představit, že uh, máš uh, nohy po kolena zalitý v betonu, nebo je to jako kdybys byla vhodně na pevno zapnutých ližákách. Měla by si být schopná swingovat v lyžákách. Dokonce jsem to jednou zkoušel a jde, to, to, Mám někde i video nějaký, možná na YouTube. <laughs> a, tak. Kolena jsou pokrčený, ale je to jenom vedlejší efekt toho, že strkáš zadek dozadu. Jo? Je to, jak jsem říkal, máš v zadku zaražený razítko, chceš ho razítkovat na stěnu za tebou, nebo si představuji, že mě někdo chytne za zadek a natáhne mě dozadu. Prostě chceš po horizontální dráze vystrčit prdel směrem dozadu. Pokud něco, velkého a těžkého na tvém těle jde dozadu, tak něco jiného musí jít dopředu, aby si nespadla. To něco jiného je tvůj trup a tvoje ramena. To znamená, vlivem toho, že zadek jde dozadu, tak se tvoje tělo předkloní vůči, vůči podlaze vůči zemi. Aha. To ale není. Spousta lidí swinguje stylem, že stojí prakticky se zpříjmenýma nohama a předklánějí se do toho a celý to vlastně jako zvedají zádama. To není ten správný, to není ten správný způsob, jak nad tím přemýšlet. Je to v dozadu, v dopředu. Jo? Uh -huh. Takže pánev dozadu, uh, ramena, teda trup, jde trošku, trošku dopředu, do předklonu, v závislosti na tom, jak máš pákový poměry v těle, někdo bude víc předkloněný, někdo míň, ale platí, že v, tý, v, tom backswingu, když si to představíš, tak kolena jsou pod úrovní, pod úrovní kyčlí a kyčle jsou pod úrovní ramen. To znamená, ramena jsou vejš než kyčle, kyčle jsou vejš kolena. Uh -huh. Zatímco ve dřepu, se tvoje uh, kyčle dostanou pod kolena. Jo, když jdeš do hlubokého dřepu, tak kyčle jdou níž než kolena. Když jdeš do nějakého hlubokého good morningu nebo do nějakého Jeffersonu, tak tam jdou ramena pod úroveň kyčlí. Tak tady ne. Ramena zůstávají prostě nad kyčlem a kyčle nad kolenama. Záda. Páteř je neutrální. Rovná, ale to neznamená kolmo k zemi. Jo, ty se předkloníš, ale pořád pořád máš jako rovný, rovný záda. Je to, jak kdyby si natahovala hlavu a jak kdyby si chtěla oddělit hlavu a kostrč se nedá od sebe, nebo hlavu a zadek. Uh -huh. Tak. Uh, krk. Uh, je otázka, jsou v obě varianty jako v pohodě. Buď můžeš koukat a fixovat jeden bod před sebou, to znamená, že když jsi v té spodní pozici, tak máš trochu zvedlou bradu a koukáš se před sebe, máš uh -huh. krk v extenzi, nebo se dá swingovat i s rovným krkem. To pak ale znamená, že se ti docela rychle mění ten vizuál, jo? takže někdo z toho může blade, nebo prostě jako by není to příjemný, prostě se předkláníš a zvedáš hodně rychle a teď si před tebou jako cestuje ten rozmazaný svět. To, to jsem asi nikdy nevěděl, že by to někdo takhle dělal. je to, pokud máš třeba problémy s krkem, tak, tak je to varianta, která se dá použít. Jako měli jsme to v několika případech pro některé lidi, ale je samozřejmě příjemnější koukat do jednoho bodu před sebou. Jo. Tak, ramena, stahuješ pryč od uší, je to, jako kdyby si chtěla, je to, kdyby si chtěla prodloužit klíční kosti do stran, uh -huh. je to, jak kdyby si chtěla střední delty, to znamená tady ty jako vnější strany těch ramen roztáhnout co nejvíc od sebe. Uh -huh. jo? Nestahuješ lopatky k sobě, není tam jako retrakce lopatek, um, ani, ani se nemusíš nějak zásadně soustředit na jejich na depresi, na jejich stahování směrem, uh -huh. směrem dolů. Prostě chceš jenom roztáhnout klíční kosti, chceš uvolnit horní trapezy, což se stane tady tím pohybem. Ale nechceš se zvedat prostě, že? No to to prostě nechceš. Tak, um, pomůže ti, když budeš trochu lámat madlo kettlebellu, uh -huh. směrem, jako bys ho chtěl zlomit jako směrem k zemi. A, tak ti to pomůže zapakovat ty ramena líp. Nicméně, je tam takový je tam takovej háček, že pokud se budeš přehnaně soustředit na tady to, budeš tu kouli svídat pevnějc a když budeš to madlo svídat pevnějc, tak to celý, celý, tvoje ruce budou daleko víc e, zatuhlý, ale ty potřebuješ, je to jak přímý úder, jako to je docela dobrá analogie, když chceš dát úder, tak tvoje ruka musí být úplně uvolněná a spevní se až v tom, v tom samém konci, jo? <hý> ale celou tu dobu, co děláš ten pohyb, tak ta ruka je uvolněná Auto u toho swingu je to stejný, aby to bylo explozivní, aby to bylo svižný, aby to bylo prostě plynulý aby to bylo správný, tak ruce jsou prostě volný. A fakt jako ty generuješ v tom, v tom stisku nebo v tom úchopu jenom takovou míru tenze, aby ti to nevyletělo z ruky. Jo. Tak jo? Ano, když to víc chytneš, tak ti pak z toho i před luktí, ne? No to taky. A odrbává se ti kůže na dlaních a na prstech. Hmm. To je backswing, to je ta zadní pozice. Jak, ten, jak ta koule padá do toho backswingu, jo? to znamená letí, letí směrem na ten rozkrok tak v momentě, kdy míjí ten rozkrok, tak se nadech, nadechuješ ostrým šňupnutím nebo posmrknutím nosem. Jo, tohle. A proč to tak je? Protože když uděláš ostrý nádech nosem, tak tím, tím ostrým a rychlým nádechem tak ti skolabujou nozdry. To znamená, zvyšuje, snižu, zmenšuje se díra, skrz kterou se nadechuješ zvyšuje se odpor, proti kterému se nedechuješ. To znamená, vede to, vede to, víc k bráničnímu způsobu dechání, méně k tomu povrchovému prostě, jo? takže uh -huh. chceš nadechovat. Takhle hrozně důležitý je v ten moment, vlastně v ten moment, kdy, ten, kdy ta koule padá dolů a protíná tu vertikálu, jo? to znamená, kdy, kdy, tě, kdy vlastně se ti zaboří do toho rozkroku a jde, jde za tebe, tak tam ona generuje tu největší virtuální sílu. A to je moment, kdy ty tím nádechem potřebuješ vytvořit tu stabilitu toho středu, protože tam je ten nejkritičtější moment, kdy si můžeš něco posrat. Uh -huh. Záda teda konkrétně. Uh, takže uh, nadechuješ se ostrým šnupnutím, necháš tu kouli dojet opravdu za tebe, kam až chce ji, prostě necháš, necháš ji dojet pod ten zadek. Ona možná při pohledu z boku se dostane až za úroveň zadku, že bude vykukovat trochu jako vzadu, to je úplně v pohodě a dokonce je to chtěný, protože to o to víc napne vlastně ty tvoje hamstringy a ty pak jako jdeš explozivně do toho dalšího opakování. Takže takovou letí dozadu, ty se nadechuješ, lámeš se v pase, ona tě bourá v tom rozkroku, záda rovný, kolena nad, nad kotníkama, ty nadechuješ ostrým šňupnutím, necháš jí dojet až do toho, kam ona chce dojet a v momentě, kdy tam dojede, tak se prudce postavíš a je to, jak kdyby si chtěla vyskočit. Je to, jak, je to, jak, je to, jak kdyby se chtěla nabít na výskok a vyskočit a, a vyskočit co nejvejš, ale neodlepit u toho paty od země. Takže pruce se postavíš, propneš kolena, propneš kyčle. Soustředíš se vlastně na to, že z té zadní pozice chceš co nejrychleji zpevnit zadek, stáhnout půlky k sobě, jako kdyby jsme mezi nimi chtěla přeštípnout dvacku. Jakmile to uděláš, jakmile zpevníš ten zadek, jdeme slovy, postavíš se, je tam ostrej silový výdech, je to jako kdyby se zatěla zuby a chtěla říct takový TS, jo, A necháš tu kouli letět dopředu. Ona vyletí, nejspíš někam do úrovně hrudníku, doletí nahoru. A tam zůstane v takovém chvilkovém bezčížném stavu, protože akcelerace klesne na nulu. Takže síla rovná se hmotnost krát akcelerace, hmotnost krát nula je nula, takže tam je takový jako krátkovej bezčížný stav. To je tvůj moment, kdy můžeš odpočívat. Mm. Asi tak setinu sekundy. <laughs> a, a pak ta začne padat dolů, začne generovat e, rychlost zase směrem směrem dolů. A ty stojíš, máš zaťatý zadek, máš zaťatý břicho máš zaťatý stehna, jak máš stehna zaťatý, jak bys chtěla vytahovat kolena do rozkroku, mezi půlkama štípeš dvacku a zastavuješ jedničku, malou potřebu a, a tím spevňuješ pánevní dno a spevňuješ břicho jako proti úderu. Nevtahuješ břicho dovnitř, ale spevňuješ ho jak proti, jak proti kopačce na žrádlo. A teď takovou kopnutí do břicha. Teď takové padá dolů a padá směrem na tvůj rozkrok. Uh -huh. A tvůj rozkrok a takoule hrajou kdo z koho. Představ ve sloumou to jako padá, padá, padá a ty furt stojíš a máš furt zaťatý stehna, furt zaťatý zadek, furt zaťatý přichodnost, to bude hrávat samozřejmě mnohem rychleji, to celý, ale máme to jako ve sloumou a teď to padá a už to skoro trefuje ten tvůj rozkrok a furt tvůj rozkrok si myslí, že je dobrý, dobrý nápad hrát s 20-kilovou železnou koulí takovouhle hru, jo, kdo z koho. playing chicken a až úplně v posledním momentě kdy už, jakoby, chápeš, že to moc dobrý nápad vlastně nebyl, tak uhneš to pánví dozadu, necháš tu kouli prolítnout pod tvým rozkrokem, šňupneš vzduch, a zase se postavíš, zasičíš pevný zadek a celý ten, ten cyklus opakuješ. Mm -hmm. Když bych na to koukal jako někdo, kdo vůbec neví, o co jde, tak by mi to skoro připadalo, že ta koule, že to byla demoliční koule, která tě v tom backswingu, že tě trefí a zboří tě, jo, že, že, že ta koule tě jako zboří a ty tím pádem švihneš tím zadkem dozadu. Tak to samozřejmě není, v, v, jako v rámci za, jako zachování vlastních reprodukčních schopností je velmi dobrý se netrefit to koulí do rozkroku, je to je to jako souboj, který nevyhraješ nikdy, ale, ale při pohledu jako z boku je fakt důležitý, aby ten moment, kdy uhýbáš tou, uh, tou pánví dozadu, aby přišel v tom posledním zlomku sekundy, kdy už si skoro ublížíš. Aha. Dá se to načasovat ve uh, slow motion. Můžeš to cvičit jako bez té koule, protože je to trošku těžký na začátku v tom dynamickém scénáři a on ten swing nejde dělat pomalu. Uh -huh. To je jako důležitý si uvědomit. Jo? Um, ale dá se to cvičit jako bez závaží. My to takhle cvičíme, že vlastně stojíš, zatínáš zadek, břicho stehna a necháváš pomalu padat ruce dolů a těsně předtím, než se trefíš, uhneš tím zadkem, pak uděláš zase ten fakeový swing bez toho závaží a takhle to, to jako opakuješ. Tak, já jsem říkal, že ten, uh, že ten swing je vlastně, jak kdyby výskok, bez toho, aniž by si odlepila paty od země. To je jako asi nejlepší definice toho, co to je. Jo? A to vlastně, to ti vlastně určuje a říká, jak by se to mělo dělat. Výskok nejde udělat pomalu. Prostě můžeš zkusit, může, jako když ten mm, záměr je vyskočit co nejvejš, tak fyzicky to nejde udělat pomalu. Nemůžeš vyskočit ve slow motion. Vždycky mm. to musí být rychlý, explozivní. Když budeš chtít vyskočit hodně vysoko, tak musíš nejdřív nabít tu pánev, nabít jako to tělo a vyskočit. Pokud, Takže to je jako důležité. A pokud nabiješ to tělo a uděláš pauzu a budeš čekat, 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 tak nevyskočíš tak vysoko. Aha. To je ekvivalent toho swingování. Dost častá chyba je, že ty lidi začnou uhejbat tou pánví, když, když takovou začne paradolu. Jednak je to nebezpečný pro záda a druhá vypínáš ten ten stretch reflex těch svalů. Aha. Prostě nevyužiješ toho, že to nabiješ a pustíš tu energii zase zpátky. Vysko uh, vyskočit a nepropnout U toho kolena a kyčle taky nejde jo? Zkuste schválně vyskočit Prostě co nejvejš, ale nechat u toho pokrčený Kyčle a kolena, tak to bude prostě Bude se to cítit divně, co z za větu bude to, bude to prostě divný Takže v momentě, kdy začneš nad tím, nad tou, nad tím Swingem přemýšlet prostě jak nad výskochem Tak řešíš 80% chyb, který tam prostě můžeš udělat jo? Když skáčeš drtivá většina energie, kterou dostáváš tak jde z nohou ze, ze stehen, ze zadku. Jasně, můžeme se hádat, že u toho zvedáš ruce nahoru, ale, ale to není ten, ten hlavní faktor, který ti dává tu, tu energii. Mm -hmm. Tak. Um, takže tohle to je nějakým způsobem jako správná technika swingu. Rohme se mnou nic nezapomněl, ale myslím si, že, myslím si, že ne. Připomenu ještě, že ruce jsou lana nebo řetězy zakončený hákama, jenom to vedou po správné trajektorii. Protože když se budeme bavit o nějakých nejčastějších chybách, tak tohle je jedna z nich, že to lidi zvedají rukama. Že to, není, že to vlastně není swing, ale je to takový dřeb kombinovaný se s, se zdvihem na čelní, na čelní, delty. Hmm. Nejhorší asi jako možnost, co můžete s, s, tím, s tím, dělat. Jo? Hmm. Ale je to taky nejčastější věc, kterou uvidíte na různých videích na Instagramu. To je, to je pravda. Je fakt, že to mě fakt sere a dost často se tomu i na svém Instagramu věnu. a klidně mi posílejte nějaký prasácký techniky. Mě sere, když. Hele, to, že někdo cvičí, a tu techniku nemá úplně zvládlou, ať to klidně jako dává na internet a já tu dost často to i jako komentu a třeba poradím, jo? a to jako dělám. Ale mě to, mě sere, když tohle to dělají prostě jako celebrity. Vemula mm. to měl na, u sebe prostě, krajinová, to bych fakt, to je, a co krajinová, spíš ten jej, dementní trenér, který Který, který prostě jako jí u toho natočil a pak to dal, pak to dal prostě ven. Já jsem, mu tam, já jsem jim tenkrát nabít, že, že, jim klidně dám jako, že jim klidně dám trénink zdarma. Frajer, mi na to napsal nějakou úplnou sračku, ty vole, Ale jako že... víš, co na tom bylo hezky, ti zase vrátím do toho zenu, jo, že hmm. přesně na tohle konkrétní video u té krajinový s tím dementním trenérem upozornilo, upozornilo několik lidí z koule, a jako ve smyslu, že se nablili do pusy a to tam jdeš komentovat, že jo. Mm -hmm. A no tak, tak, se stalo, jo, ale hele, takhle, já bych vám snad doporučila, abyste se na to podívali. Jo, je, to velký představení. <laughs> Protože to je fakt tak jako tak strašně dobře zpracovaný video toho, jak to dělat nem. Má, že bych těžko jako hledala asi, asi jiný. No. Tam jako všechny chyby, které jako ve swingu udělat můžeš, tam jsou. Asi kromě kulacení za to tam jako nebylo, ale jinak prostě to se swingem nemělo nic společného. Vtipný bylo, že já jsem mu teda napsal, že se můžou u mě stavit, že je to jako naučím, uh -huh. protože mě je úplně jedno, ať si prostě krajinová cvičí, jak chce, mě to je uprdele, jo, ale pokud prostě někdo pokud prostě někdo s takhle jako velkým zásahem na sockách tohle prezentuje jako tu správnou, hmm. jako správný způsob toho cvičení, tak ty vole by fakt jako, ty vole, já ne, nebudu zprosté, jo, ale tohle se prostě nedělá, ty to je jako obrovská zodpovědnost, jako, takhle, jako když někdo to bude prostě na, jako kopírovat podle toho, jak to dělá, ona jak se prostě ublíží. A ona se jako taky ublíží, ale to je její p***a, A tak ona, ona to dělá jenom jednou kvůli tomu videu, ona to má to přece nikdy necvičí. To je asi pravda, jo. A vtipný bylo, že <laughs> mi napsal... No, dobrý, on mi napsal, to jsem čekal, kdy se největ... ozve největší hater. Ty vole, já bych ti ještě, bych ti kurva ukázal hejt, bo, to jsem byl ještě hodný. A, a jsem, teda, že, že, jim dám jako trénink zadarmo a on, no, trénink asi ne, ale mohli bychom jako si zajít spolu na kafe, pokecat. Já říkám, jsi mě asi nepochopil, já s tebou nechci pít kafe, jenom nechci, abyste, abyste, tady ukazovali lidem úplný pít. A pak už to nebo takže, takže nic. Nevadí, takže to mi klidně posílejte, já to, já to jako takovýhle videa rád, rád jako komentuju. A bacha, ještě dodatek, jo, že to, že je někdo třeba profesportovec, ještě neznamená, že prostě má správnou techniku u nějakých takových cviků. Jo. To byl přesně třeba ten Vémola. Hmm. Jako to asi nespochybní, že to je profesionální sportovec, ale ten jeho svinky je taky k poblití, prostě. Ale je to úplně stejný případ, jo? Prostě do prdele, ty vole, jako, jako, fakt, by se tyhle, fakt by se tyhle lidi měli zamyslet předtím, než takovouhle sračku dají na internet, jo? Hmm. Protože prostě mají velký zásah, s, s, tím, s tím je prostě spojená, s tím je prostě spojená nějaká zodpovědnost. A a jako ty vole, prostě to fakt jako lidi si můžou ublížit, jako když to budou takhle cvičit, jo. Takže je to fakt seré. to je důvod prostě, je to jeden z důvodů, proč točíme tenhle podcast, je to jeden z důvodů, proč u sebe na Instagramu se tomu věnuju a na kouli už vlastně od samého začátku, protože jako se to hodně zlepšilo. Jako co se týče toho swingu, už výdám jako, už to fakt jako výdám, že to jako je, je to mnohem jako lepší, líp provedený, už, už výdám i to, že jako lidi jsou schopni identifikovat, jako když to někdo dělá blbě, jo? Ano, to jsem právě chtěla říct, že to je, super, to je super, že nám posíláte, právě, my jsme dlouho teď neměli rubriku Smějeme se pít teď nám to tak organicky vykrystalizovalo, že? Tak já jsem za to vždycky strašně ráda, jako, že za první to dokážete jako odhalit a za druhý tak jako my se pobavíme, takže to je taky ven ven na obou stranách samozřejmě. Jo. No, takže, takže, jako já jsem rád, že se tohle hodně zlepšilo za poslední deset let, to je jako super, vidím tam jako velký posun furt to není jako tam, kde by to, tam, kde by to mohlo být. A to není teda jako samozřejmě jenom otázka swingu, jo? jako spousta lidí i právě... Nám I, i, i profesionální sportovců bohužel cvičí fakt, to je, jako, že to je strašný. Tak pak je vtipný se, jako říkáš, že ty lidi mají, ten, mají ty obrovský fyzické kapacity to, tomu cvičení navzdory, jo? Že prostě to je fakt jako prdel, že ty víš, že kdybys udělala prostě pár, pár jako drobných tvíků prostě v té technice, že, ten, že, by to mohlo být ještě lepší. Ale to tam asi jako, teďka nechci zabíhat. Tak. Takže, jenom se vrátím k těm častým chybám, jo? Aha nejčastější chyba je taháš to rukama, pokud tě z toho bolej prostě ramena, je to na hovno, jo? To, to, z toho fakt bolet jako nemá. Může z toho bolet prdel, můžou z toho bolet, hodně z toho budou bolet zadní strany stehen. Uh, a to taky to bolení, co jako víte, že to není špatně. No, no. jako kdo byl někdy u nás na kurzu domácího koulení, kde se udělá kolem tisíce swingů za, za, ten, za ten, jeden seminář, tak, tak to jsou takový ty momenty, on to většinou v neděli, tak takový ty momenty, kdy v pondělí nechcem, nechcem dostávat žádný zprávy od těch lidí, nejsou většinou moc, moc hezký. Já si mám srandu samozřejmě, um, a takže, takže tohle, můžou z toho bolet i trochu záda, ale musí, je velký rozdíl jestli to jsou jakoby unavený záda, nebo, a nebo, nebo něco horšího, takže ta, tam, je bach, tam je potřeba trošku jako rozlišovat, ale to, že z toho můžou záda být v lehkém diskomfortu není nutně špatně, mm -hmm. záleží, jo, tak zase, ten nechci, jako aby někdo to bral, že z toho bude mít záda na sračku, že to je jako to vono, že to je to, proč to cvičí, to tak jako není, můžou z toho bolet předloktí, můžou z toho bolet uh, dlaně, prsty. Uh, může z toho bolet břicho, koroz jednoduchých swingů a uh, určitě by z toho neměly bolet uh, ramena, určitě by z toho neměl bolet krk. Uh -huh. Tak. Mm, další typický, typický problém jsou buď to kulatý záda, to je jako, to je jako špatně, anebo, že to není ohyb v kyčlích, ale je to dřeb. Uh -huh. jo, to znamená, páne jde dolů, kolena jdou dopředu, je to prostě, to vypadá jako dřeb, nebo takový sumo, sumo dřeb, jo, protože ten postoj je relativně široký na dřeb. Um, ty, se na to podíváš, ten jako pohyb toho tvýho těla musí respektovat pohyb té koule. A ta koule chce lítat po takém čtvrt obloučku, nebo čtvrt, čtvrt kruhu, po obloučku, který, má, který, je čtvrtina kruhu, dejme tomu, jo? nebo možná o něco víc než čtvrtina. To znamená, ono to padá dolů, popisujete ten oblouk a pak to letí dozadu, za tebe. A ty, když to dřepuješ, tak tvoje páne v cestu dolů, takže vektor té síly toho kettlebellu vlastně se střetává s, s kol, s, se sílou, která je kolmá na to. To nechceš, ty chceš respektovat ten pohyb té koule. Aby si pak zpátky to mohla vracet prostě po té korektní trajektorii zase jakoby dopředu a ne, a ne, nahoru, jo? Takže nedřepovat to, mít, udržet u toho um, holeně hole několik k zemi a za, zadkem hejbat dopředu a dozadu. Vlastně celý ten pohyb není nic jiného, než rychlý cestování pánve dozadu a dopředu, dozadu a dopředu, dozadu a dopředu. To, to je celý, to je celá ta magie prostě, jo? Akorát je potřeba dělat to rychle, nahoře se spevnit, správně toho dejchat, ale jako není v tom fakt nic, nic jiného, než jenom zadek dozadu, zadek dopředu. Mm -hmm. No, um, typický problém je, že to lidi kolikrát dělají jako pomalu, je potřeba s tím hejbat fakt rychle. A v momentě, kdy se ti ten swing zpomalí, je nejvyšší čas položit, dát si krátkou pauzu, 10-15 sekund a pokračovat dál. I kdyby si napředušit třeba tu sérii. Aha. Prostě jakmile ta koule nelítá rychle, jsou výjimky tady z toho pravidla, ale jakmile ta koule nelítá rychle, nedostáváš z toho to, co z toho dostávat můžeš. Takže soustředit se fakt na tu rychlost exp explozivitu. Uh, Další typická chyba je, že s tím chodíš moc nízko, to znamená, tvoje dlaně se hejbou pod úrovní kolen, to už je fakt nízko. To většinou vede ke zvyšování páky na, na záda, většinou to vede i ke kulacení za to, nechceš. A, ale ale i jako těsně, bejt těsně nad kolenama není, není úplně OK. Já fakt jako si myslím, že prostě v té spo... no Co nejblíž rozkroku. Ty by se vlastně malíkové hrany zápěstí by se tě měly dotýkat na vnitřní straně stehen relativně blízko u tvého, u tvého rozkroku. Tak. Zapomněl jsem na něco. Myslím, so, že to bylo soký, soký typický věci. ne, to je to super, jak je to v té audioformě, že jo. Ale tak bychom mohli zase týznout jako to, ten náš super videoformát, který se chystáme dělat, že jo. Tak pozor. Tak, a mohli bychom jako, tak uděláme takovej jako prostě, my tady, dobře, já to řeknu jinak. My se prostě perem <laughs> jako z jednou věcí, jo. Že bychom chtěli vlastně v podcastu ukazovat Ukazovat věci. <laughs> mm -hmm. ale ono je to jako audioformát, byť jsme teda jako i na YouTube, ale jsme tady prostě v prostředí studia. Takže tady není úplně prostor, já nevím, ukazovat cviky, ukazovat správnou techniku nebo nějaký jednotlivý aspekty cviků, nebo třeba hodně se ptáte jako na, věcech kolem, na věci kolem mobility, kterým bychom se určitě chtěli věnovat. Um, takže jsme, nebo Lucie vymyslela, to dlouho mě přemlouvala, já jsem na to pak kejvnul, že bychom udělali takový jako videoformat, prostě takový koulý podcast, mnohem kratší, bylo by to jako v řádu jako minut, věnovali bychom se vždycky nějakému jako jednomu tématu, a, a, bylo by to prostě i s obrazem, abyste si to dokázali líp představit, abych tady nemusel prostě popisovat, jak se swinguje, protože to je fakt strašně lame. No. A teď ta moje otázka, jo? Vy jsme měli jako několik pracovních názvů. Ne, prosím ne, to nemůžeš, paní, pak lidi budou psát, že máš pravdu, a, ale mě se to vůbec marketingových plánů. <laughs> Hele, tak, no tak si to řekni. Tak si to, aspoň si to řekni, aspoň se zasmějeme, že jo, a dostaneš to ze systému. Ale sám si řekl, že by to měla být takové, taková návaznost jako na podcast. Rozumíš? Rozumě by tam měl být pan Vrváňa, podle mě. A teď se mi chce kechat, takže je to pravda. Aha, aha. No prostě mě by se hrozně líbilo, kdyby se to jmenovalo Studio Osa. Já bych tam stvárnil roli Honzy Osáka a Lucie by byla move. Tak já bych potřeboval teďka třeba 200 podpůrných zpráv. Já nemůžu být move. Můžeš být move, když vypadáš jako move. Ty vole, vypadá jako move. Ne, napište nám, jestli Lucie vypadá jako mův. To možná mi to spíš radši napište teda, ale <laughs> tak jsem jako malá zelená a on, má, on nemá nic, ne? Má, on je prostě jen taková koule a, a, má, ne. má, z toho nožičky hubeničky. No ale je ručičky. máš hubeničky? No to nemám úplně hubeničky. A nožičky taky takový? No, no. Ne. ne. Nejsem žádný fucking muf. Ale, ale ne tak vzhledem, ne, ale charakterem. Já nevím, jaký mám byl, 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 zlobiváč. No, zlobivač. právě, no. <laughs> ne, ne, a, tak hele, Můžete říkat Honzo Osáku, jestli budeš štít, jako prostě, ale... <laughs> Dobrý, když takhle, to zní hrozně. Ale <laughs> no. studio Osaku, to je geniální. Ty ale to pochopí jenom lidi, kteří jsou starý jako my, nebo starší, rozumíš? Nebo hovno. To pochopí, to jenom hovno. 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 <laughs> to pochopí jenom naše generace, protože ty starší měli Magion a Vegu. A ty mladší měli... Co jste měli? Na co jsi koukal poudé? Ráno, v neděli. Na Pokémony určitě, jako kou... Ne, na a hele. A hele, jo. Ne, no, to je, no, to je, ne, to je kamarád. To to není. To je. Hovno. Hovno. To je, to studio kamarád. Myslím, že studio kamarád byl až později. Že to už je moje ségra. Aha. Ty máš mladší ségru. jsem nevěděl, že může být někdo ještě mladší než pout. Hele. To je jedno. no to byla taková hezká tečka za tím naším podcastem. Tak. Ano. Děkujeme. Posledajte nám p***ny. Posledajte nám Třeba kinder čokolády. <laughs> ne, to ne, já mysle, no, mysle, to, mysle, mysle, ty cviky, ale jo, teďka se nám rozmohl takový švar a to, že <laughs> ty nám posíláte dárečky a většinou jsou to dárečky typu čokoládičky, které no, jsou pozor, většinou... já dostávám, já dostávám trapný... Proteiny. <laughs> Proteiny, takže <laughs> musím žrát poudově kytkaty. No a já, a já, musím žrát toho kinder čokolády, aby v, aby, v tom rade nebyl sám. Prosím vás, tak jestli máte nějaký zbytečné čokoládičky nebo takovéhle podobné věci, i, i to nám můžete poslat. L líp jako fyzicky, než přes Instagram samozřejmě. Je to železná koule u Blaženky 11, Praha 5, 150, 0. Wow, to jsem myslela, že už to necháš dohledat, ale dobře. Tak jsme si o to řekli. Pošlete pi... <laughs> Konec. Čau. Ahoj. Holy podcast. Odebírej na Spotify nebo na Apple Podcasts.